Tak ahoj, my vás vítáme u dalšího, tentokrát v pořadí 8. Premier League podcastu v klasické sestavě. Je tu se mnou dneska Vilko s Danem, kluci čau. Ahoj. Ahoj. A my se na to hned, Dan smutnej, nevadí, ček pojí se vyřazení určitě. Tak, já jsem navenej. My se vrhneme na to hned vrhneme a já vám teď tady přečtu, co jsme si pro vás na dnešní podcast připravili. Klasicky se podíváme na situaci v tabulce, máme za sebou zápas Liverpoolu se City, tak se to nějak rozebereme. V podstatě se mezi nimi nic nezměnilo. Dále se podíváme opět na Chelsea a její možná utopické šance na titul. Potom se podíváme na Tottenham. To fakt napsal. Jasně. Potom mám to dneska v režii, takže se vůbec na to jako... Jo, jasně. Podíváme se na Tottenham, který se obrodil do, řekněme, ofenzivního týmu. Na Arsenal, který se pravděpodobně sám, jak herně, tak asi přístupem k lednovému přestupovému období vyřazuje z boje o top 4. Dále se podíváme na Ten Haga, který pravděpodobně míří do Manchesteru United. Dále na kluby ze středu tabulky, jako například Aston Villa, Southampton, kterým se absolutně nedaří. Posuneme se potom úplně na spodek tabulky, kde jedni možná z prvních sestupujících budou Watford s Norwichem, naopak Everton konečně vyhrál asi jeden z jejich nejlehčích zápasů proti United. Potom na kauzu s Cristianem Ronaldem a jeho útokem na fanouška po zápase právě s Evertonem. Podíváme se na Haalanda, kde se opět objevily spekulace, že by mohl nebo měl být dohodnutý se City a jestli vůbec to bude vhodný. Potom se podíváme na Leicester, který tak potichoučku se zvedá tabulkou a v podstatě může mít velmi dobrou sezónu, protože ještě figuruje v evropské konferenční lize. Ještě nám tady zbývá Crystal Palace, o kterém jsme se v podstatě nikdy nebavili, nicméně možná nejvíce podceňovaný a nakonec dobrou práci odvádějící Patrick Vieira. A naposledy jsme, nebo jako poslední, jsme si připravili rubriku a to 11 Premier League z nejhorších přestupů do anglických klubů. Tak, mi vysklo v puse. Můžeme se na to rovnou vrhnout, tak Dane, Liverpool City 2-2. Jak jsi to viděl, ten zápas? Myslíš, že kdyby City vyhráli, že by bylo o titulu v uvozovkách rozhodnuto? Mně to přišlo, jakože jste tahali za v podstatě delší konec toho provazu, nicméně Liverpool prostě využil všechno, co jste jim poskytli. Tak jak jsi to viděl? Jo, my jsme s Volkem koukali o víkendu. Nádherný zápas, jeden z nejlepších zápasů, co jsem viděl za hodně dlouhou dobu. Skoro mi přišlo, že Liverpool chtěl hrát víc jako City a City chtěli hrát víc jako Liverpool, takže to bylo takový odlišný od jako normálního střetu těchto dvou týmů, ale vůbec si nemyslím, že by bylo rozhodnuto určitě, by to ulehčilo City v dalších týdnech, měsících do konce sezóny, jelikož oproti Liverpoolu v případě postupu proti Atletiku je čeká o dost náročnější soupeř v semifinále Ligy mistrů. A jak říkám, pořád to jsou dvě velice náročné fronty, i když ten los Premier League je o dost lepší pro nás, když na to tak koukám. Už ve finále nemáme žádný tým z top 6, 7, jo, je tady Vezem, takže Vezem je jako jediný papírově nějaký soupeř, který by nás mohl obrat o body, říkám papírově, protože známe takový ty Crystal Palace a všechno. Na druhou stranu Liverpool pořád neprohrává a máme tohle jako jejich první ztráta za Bůh ví jak dlouho. Pořád je to o bod, může se stát, že jako se stalo před pár lety, už jsem o tom mluvil na streamu, že ani jeden tým neprohrá a skončí to zase o bod. Může se stát, že oba týmy ztratějí a prostě budeme se klepat na poslední kolo Premier League. Co víc bych tomu řekl, asi Liverpool má teda tuším ještě jeden zápas navíc, ten má FA Cup. Je, ne, to hrajeme spolu FA Cup, jasně. To je hned za tři dny, koukám, jasně. Liverpool má United, no. Potom mají derby hned s Evertonem.
pak má ještě Newcastle, Liverpool, Aston Villa, Saints a Wolverhampton, no, takže... Jo, oni mají o dost náročnější los. No každopádně k tomu, že za 3 dny zase máme FA Cup, já jsem viděl, Pepa se zeptali po tom zápase hned, co na to říká, že hned jako za ani ne týden hrajou s Liverpoolem zás a on, že prostě jsou strašně otravný, víc k tomu nemám co říct. Což jako úplně chápu, protože my jsme se bavili minulý podcast a vlastně se může stát ve finále, že tyhle 3 vzájemné zápasy jako rozhodnou úplně o celý sezóně těchto 2 týmů. Může se stát, že jeden tým vyhraje 3 trofé, v případě Liverpoolu 4, protože už mají Carabao Cup, a nebo nic, že jo. A to je prostě pohled obou týmů. Teď máme za sebou jednu remízu, ale ty 2 ostatní zápasy remízou skončit nemůžou. Velko, já jsem tady vždycky námitko, nebo říkal, že věřím spíš Liverpoolu z toho důvodu, že jim funguje to ofenzivní trio a že třeba hráči důležitý pro City jako De Bruyne a tak nemají takovou fazonu, který naopak, ale mohlo by rozhodnout to, že třeba De Bruyne, čím mi přijde lepší zápas, tím hraje líp. A naopak Salah, který nedal 2 měsíce gól, kromě penalty za Liverpool, myslíš, že by to mohlo hrát roli, že Salah trošku jde s formou dolů ke konci sezóny? Já začnu tým Salahom, možno trošku aj mimo otázky, ale mně to přijde jakože maximálně směšné, že je Salah kritizovaný. Fakt, jakože já jsem z toho zrozený, dokonca včera o tom vyšlo video na Fortuně, jak jste ho neviděli. Je to prostě za mě... Ja som dlho nevidel trápnejšiu kritiku, ako kritizovať Salaha. A môj názor je taký, že jednoducho sa fanúšci v Liverpoolu asi v hlave trošku snažia zmierniť, alebo ako to povedať, sami seba uspokojiť, že Salah je slabý a že vlastne ho nepotrebujú a že majú Diaza. Tak už sa snažia ho nejako očierňovať a fakt sa asi na to pripravujú, že čo ak ten Salah odíde, takže už sa ho snažíme nejako vytesniť a znenávidieť ešte predtým, ako ten kontrakt, či ten kontrakt podpíše alebo nie. A určite to môže rozhodnúť, lebo jednoducho Salah je individuálne vynikajúci futbalista, najlepší strelec, myslím, že má aj najviac asistencií, ak sa teda nemýlim. Jednoducho je najlepší hráč Premier League v tejto sezóne a za posledných 5 rokov v globále neviem, či nájdeme lepšieho futbalistu, ktorý by mal tak dlho formu, tak dobrú. Čiže je to ich najlepší hráč za mňa stále. A jednoducho s formou šiel nadol, ale mi to príde trápne akože kritizovať to a vymýšľať si také veci akože je iba solista, nie je tímový hráč, Diaz je lepší, nemaká a robí iba kľúčky, no a také tie úplne trápne veci, takže asi toľko Salahovia jeho kritiky, ale vravím, určite to rozhodnúť môže, jednoducho Salah aktuálne nemá dobrú formu. A Liverpool, koľko tam má, 20 gólov alebo 21, tak akože keď ti s formou odíde 20 gólový hráč alebo sa zraní, tak je to vždy citeľné a zvlášť keď sa bavíme o jednom z top 3 futbalistov na svete aktuálne. Takže Salah, obrovská strata a možno by som sa pristavil ešte aj pri tom, že komu možno verím viacej, ja som bol vždycky, že City, potom jeden čas už sa asi aj núkalo povedať, že Liverpool, hlavne po tých zaváhaniach Manchester City, teraz si nie som istý, tam bol Crystal Palace, alebo niekto taký tam bol, ak sa nemýlim, že tam zaváhali, už sa núkalo, že poviem asi Liverpool, ale stále asi vyhráva to City a ja im teoreticky asi aj verím na to double, myslím Premier League a Liga majstrov. Fake up? FAK by váš vždycky, takže teoreticky možno aj treble. No je naše Carabao. Váš je Carabao? Tak ale keď porazíte Liverpool, Chelsea, FAK nevyhrá, to už vieme. Takže budete mať aj FAK a budete mať 4 trofeje. A myslíte si, že, nebo myslíte si, že prosíte je to udržiteľný hrát na všech frontách do konce sezóny? Ja si myslím, že áno, pretože City, možno keď budete rátať futbalistov, United versus City versus Liverpool versus Chelsea, tak určite narátate najmenej hráčov z A týmu práve v City. Len tam ide o to, že ten systém je tak fungujúci, že tí hráči presne vedia, čo majú robiť. Jednoducho ich kvalita je neuveriteľne veľká. A ja sa sám čudujem,
ako môže Guardiola udržať takéto hviezdy, poviem to 18 futbalistov, všetci spokojní sú. Tam nepočuješ o tom, že by bol niekto nespokojný. Tam nečítaš, že by niekto chcel odísť. Ako, dobre, teraz Ferran odišiel, ale on bol fakt asi ten najokrajovejší hráč toho mužstva. A jednoducho, tí hráči, je to akože pomerne široký káder, dá sa povedať, nie najširší, ako jednoznačne United má širší káder, alebo myslím počtom hráčov, Chelsea to isté, ale jednoducho kvalita. To je proste rozdiel, keď dáš v zálohe miesto Bernarda Gunda, alebo miesto už spomínaného Freda, tam dáš McTominaya. To sú neporovnateľné veci. Alebo v ofenzíve, Mahrez akúma teraz formu, ale stále napravo môžeš poslať Sterlinga. Hej, úplne bez problémov, do útoku, tam dáš Gabiho, čo nehrá mesiac s futbalom, tam príde aj najlepší na ihrisku skoro. Takže ono je to také, že tá kvalita kádru City je niekde úplne inde, Guardiola s vhodnou rotáciou, podľa mňa úplne bez problémov. Kľudne to môže byť útok City na treble, ale vidíme to akože pravidelne každý rok, že City je tak ďaleko a nikdy to nevíde. Hej, myslím s tou Ligou majstrov, ale nemyslím si, že by mali doplatiť na to, že teraz no, tak nemajú šírku kádru, nemajú tam koho poslať z lavičky. City nie je Inter Milano, že prvé tri striedania sú, ja neviem, Gagliardini, Korea a Alexis Sanchez. To City nie je. Prvé tri striedania City môže byť Gundo, Foden a Grealish napríklad, alebo Mahrez. Proste to je diametrálne niečo iné, takže za mňa City bez problémov. Treble. V Chile. Myslím šírko kádru v Chile, bude to náročné, ale šírko kádru pre mňa bez problému. A neviem, ako to vidíte vy, ale nezdá sa vám fakt, že v City sú fakt všetci hráči spokojní? No, tak minimálne sa nikdy nepíše o tom, že by sa tam niečo dialo v tom klubu, no. Pak Fernandinho oznámí odchod na tiskovce, vole, to bolo kebrý. To není příjemný, no. Což jsem chtěl na to navázat, já jsem to teda koukal, kdy Osa v podstatě řekl Fernandinho, pokud se nepletu, že si že nevěří tomu, že by pokračoval příští sezónu v City a že je domluvený s rodinou, že se domluvili, že půjde do Brazílie. Následně se ptali Pepka, ten z toho byl velmi překvapený. jako na to, že on umí udělat show, tak tohle bylo úplně jako... mi přišlo, že on sám si nejdřív myslel, že to je nějaký vtípek a pak mu došlo, že to jako vtip není. Tak jak se dá nahradit takový hráč? Nejenom z toho hlediska, že asi velmi dobře přijal tu roli, že v podstatě už není první, jo, nebo není ten první, to první CDMko nebo DMko, co prostě hraje. Možná i ten první hráč, protože je to možná jedna z dalších legend Manchesteru City, ale co třeba do kabiny, jak se to dá nahradit do další sezóny, takovejhle hráč? Já ještě než ti na tohle odpovím, tak se vyjádřím k tomu, že Vilko se ptal, jestli mi přijde, že v City jsou pořád všichni spokojení. Mně právě přijde, že tyhle ty komplikace se většinou vyrojí až po konci sezóny, většinou po neúspěchu v Lize mistrů. Začne to nějakýma spekulacema, končí to nabídkama. Loni Bernardo, v zimě Ferran, předtím Sané, prostě to jsou takový... Všechno to jde strašně potichu, ale jako pro nás většinou fanoušku je to jako hodně obvious, co se vlastně děje, ale ty hráči jsou natolik profesionální a vlastně vychovaný tím klubem, že z toho nechtějí dělat nějaký drama, jak nějaký hráči umějí a vlastně asi jsou domluvený, že co se stane v kabině, zůstane v kabině, což já strašně respektuju a obdivuju. K tomu Fernandinhovi strašně mě to mrzí, jako jestli jste viděli nějaký zápas, kde on hraje v základě, což jako prostě v jeho věku nepředstavitelný, když máte Rodryho v prime a on tam prostě ale běhá celý zápas v jeho věku, kolik má, 36, 7, něco takového. On prostě i na dvě sezóny bych ho podepsal, jen tak, a on je smířený, on je kapitán, a umí motivovat ten tým a oddře to tam vždycky. Já se normálně pamatuju si, že na to finále Ligy mistrů jsem ho tam chtěl postavit a nakonec tam teda Lagunda. A já jsem říkal, hej, když to tam postaví to Fernandinho, to prostě nemůže dopadnout špatně. Nakonec to bylo promyšlený a nebyl tam ani jeden defenzivní. No víš, byl tam velký, no, na hrotu skoro. K tomu nahrazení pár měsíců zpátky už se spekulovalo, hlavně Fabricio řekl, že kromě
hrotového útočníka bude v létě Manchester City útočit i na nějakého právě záložníka defensivního. Řekl záložníka, ale všichni víme, že nebo předpokládáme, že to je defensivní, protože na těch ofenzivních je strašný přetlak. Mm-hmm. Takže to je asi něco, s čím vedení City, včetně Pepka, počítalo logicky, protože když jednomu z klíčových hráčů končí kontrakt, nebo ne klíčových, ale prostě kapitánovi pořád, tak musí se začít ohlížet. Žádný jména zatím nepadaly. Nemáte vy náhodou někoho na hosťování v Žironě, alebo někde tam? Nějaký rok späť si pamätám, že se riešil. Herrera se volal, alebo Jangel Herrera. Ale jo, já vůbec nevím, jaký má momentálně progres. Lebo já si pamätám, že minulé leto to práve riešil, ešte myslím aj Liam, keď sa riešila Fernandinhova akože budúcnosť. A viem, že tá minulá sezóna bola z jeho strany vraj chválená. Ja teraz neviem, ako hrá v Espanole, ale pozerám, že má tam nejakých 50% odohraných zápasov a vracia sa do City, že asi opcia, neviem, či tam je, nie je, neviem. Mne sa teda upřímne, jo, koukám, že hraje v Espanole. Hraje furt. 24, já ho manažeru teda vždycky prodávám, tak nevím. ale to mi len tak napadlo, že že je tam, ale asi, neviem, ako hrá. Ten je marnej, jdem dál. Ho predáva manažerovi, ten je marnej. Když se bavíme o vlastních zdrojích, tak mně se víc líbí z akademie Belgičan Romeo Lavia, který jako už je dlouho spojovaný s očekávaným debutem v A týmu, strašně talentovaný kluk. Právě jeden z těch hráčů typu Palmer a akorát žádný defensivní. Kdyby byl na defensivním, by moc nevypadl asi. Tam dělal ty svoje kličky, oslavičky. No, tak to je právě podle mě, ten patří do té skupiny Palmerů a spol, který mají na to se prosadit v A týmu. Takže kdybychom se bavili o vlastních zdrojích, tak já bych vsadil své prachy na něj. Ale jak říkám, já jsem jinak, protože tohle mě pro mě upřímně šok, já jsem teda čekal aspoň sezonu prodloužení, takže já jsem nad tím nějak nepřemýšlel a nemám jméno, jako nakoupit. No, zkusím tak, do konce podcastu něco vymyslet, ale... Tak. Pogbu zdarma, nechcete na šestku? Dobrý, vem si ho. Já si myslím, že jako ten trh s těma CDMkama není moc jako velký, takže to je buď Rajsa nebo Tchouameni, no. Který možná by tam seděl i víc, protože mi přijde, že umí líp s míčem. Nic to jedno. Ale musíš přemýšlet, že to musí být prostě někdo, kdo přijme tu dvojku, že neposadíš. No jasně, to je pravda. A Rajs ti nepůjde, vole, sedět na lávku. Právě, no. Vilko, myslíš si, že Liverpool je schopnej, jelikož oni jsou ty, co musí prostě vyhrát víc zápasů než Manchester City, tak z těch nadcházejících, což je Manchester United, potom Merseyside derby, Everton, venku na Newcastle, doma Tottenham, Aston Villa, Southampton, Wolves, vyhrát úplně všechno. Což je možná jejich jediná šance k titulu, si já osobně myslím, protože nevěřím, že City ztratí víc. Než možná jako... Jedna prehra, maximálne raz nejaké zakopnutie. Určite je to jediná cesta, zápasy náročné. Ja nechcem byť nejaký prehnaný fanúšik Manchester United, ale stále je to derby. A stále sa môže stať hocičo, hoci Liverpool nám tam nadeľuje pravidelne posledných týchto. Ale neznamená to, že to nemôžeme zavrieť a dať jeden gól, ako napríklad proti Chelsea. Takže ani ten zápas z United, hoci United má katastrofálnu formu a porazil Everton, nebude ľahký pre Liverpool podľa mňa, alebo nemusí byť ľahký. Rovnako zápas s Evertonom. Everton je v úplných sračkách, vidíme, že dokázali ale poraziť United, namotivovali sa, rovnako tak sa môžu namotivovať na Liverpool, že im idú ukradnú titul. To nie je to nič neobvyklé, čiže Liverpool má fakt pred sebou náročné zápasy a ako si povedal, no, jednoducho asi jediná cesta je všetko vyhrať. Pretože stať sa to samozrejme môže, ale ja neverím, že City zaváha dvakrát. Alebo nedaj Bože trikrát. To mi príde ako hrozný extrém, že by City proste z 8 alebo 7 zápasov trikrát zaváhalo.
No, program City je teda odložený zápas s Wolverhamptonem. To bude náročné, potom, to bude riadny prešovský betón z Wolverhamptonu. No, potom poměrně oblíbený soupeř Brighton, pokud se nepletu, tam to vždycky bývá docela vysoká střelnice, Watford, Leeds, absolutně nevěřím, že mají šanci porazit City i pod novou filozofií, prostě to je bez šance, Newcastle, West Ham, Aston Villa, takže těžko říct, možná to Steve Gerrard pustí Vezem Liverpoolu a vezme to Manchesteru City. Ale ty zápasy jsou samozřejmě, řekl bych, že Liverpool nemá jeden jediný lehký nebo papírově lehký zápas, když to City, i přesto, že umějí občas to nechat někde s slabšíma soupeřima, tak zrovna to jsou týmy, s kterýma podle mě problém nemývá, jedině ten West Ham, no. Takže si myslím, že Liverpool musí všechno vyhrát, aby měli aspoň matematickou šanci je přeskočit. No. Inak, čo sa týka tých nákupov, tých, ešte k tomu Fernandinho by som sa možno vrátil. Ja už taký mám meno. Tak pozerá na nejaké mená. Ja si pamätám, že niekedy sa riešil Benacer z AC-čka, aj keď neviem, či ten by mal záujem byť dvojkou. Přesně tak, to bylo v době, kdy jsme ještě neměli Rodryho. To už no právě, teraz je tam akože jasná jednotka v zálohe AC-čka, teda Tonali, který má výbornou sezónu. Benacer možno trošku išiel do úzadia, ale... A on Benacer většinou teď už hraje výš, protože na tom defenzivním je strašný přetlak, že tam je Kessie, občas hraje na desítce, co jsem tak viděl. Jo, Kessie hraje desítku právě, posledné zápasy. Kessie taky hraje desítku, no. No, ale Benacer by to podle mě věděl, akože hrať takú tú akože šestku, ktorá rozdáva lopty. On nie je nejaký sice vysoký. Benacer by bol super. Nie je nejaký vysoký, že súbojho by to asi možno škrípalo, kdežto Rodri ponúka asi aj nejakú výšku, kdežto tento nie. Potom mi napadol ešte možno ďalší hráč, ktorý mal v Líci dosť podobnú úlohu, to bol Calvin Phillips, ktorý hral v Líci tvorivú šestku, dá sa povedať, rozdával, zachádal všetky útoky. Potom ho videli ale v Anglicku, že nemal problém zahrať aj behavú osmičku. Že nerobilo mu to problém, bol tam ešte možno aj lepší. Je tam ale potom otázka, že koľko by za neho vlastne chcelo Leeds a či by on chcel zrobiť dvojku. To bude asi raketa. Ja mám teda taký nejaký meno, než vymenuješ všechno, co tady mám. A neviem, potom asi ostáva iba kúpiť od Chelsea Jorginha. No, víc si nie, no. Nevyšlo to 5 let zpátky, tak to střeba. Tak to vyjde teraz. Nech sa týka Chuameniho, alebo ak sa to vyslovuje, ja absolútne neviem, aký to je hráč. Neviem si ho predstaviť. Ja taky ne. Či to je štít, alebo to je tvorivá šestka, či to je nejaký mix medzi klasickou búracou šestkou a tvorivou šestkou. Neviem, aký to je typ hráča. Podľa mňa nemôžeme očakávať, podľa mňa musím očakávať Busquetsa, Rodriho, takýto štýl do zálohy City. Ja neverím, že tam príde proste nejaký závodník typu Kessie, hej. Tomu fakt neverím. Možno, no aj ten už vlastne neaktuálny. Brozo, napríklad Brozo by mohol byť dobrý. Nahrazuješ Fernandinha, ne Rodriho, ale ako na druhú stranu. Ako ja viem, no. Ale zase nečakajme, že tam City vezme hráča, ktorý bude úplne že dvojka. Však vidíš, že proste tá kvalita tých hráčov City je každý na vysokej úrovni. Že tam zase neverím tomu, že tam príde nejaký hráč, čo bude vyslovene lavičkár. Tam proste príde za Rodriho podľa mňa dosť možno adekvátny kus. Aspoň ja si myslím teda. No, ja mám Rubena Nevesa. A to je to isté. To tiež nie je vyslovene lavičkár. Má veľmi dobrú sezónu. Je to na pomezí, ale... No jasné. Ale podľa mňa ako voľný ochotný přijít na toto. Na túto pozici. A pak mám levnější, když říkám levnější, myslím zadarmo. Bubkar Kamara z Marseille, ktorým končí smlouva v létě. Nečet sem žádný spekulace zatím, že by měl někam jít, ale vím, že je to mega talentovaný kluk na defenzivním záložníkovi, ale nepamatuji si, kdy si ty naposledy někoho podepsali zadarmo teda. No, to bude tam do Barcelony, to je jasný, jo. Do Bčka. No. A jinak jako nic moc, no. Felix by byl strašně drahý, to nemá cenu. To jako už na transfer marketu má 50. Kdo? Takže Philips. Jo, no to bude tak. Takže 70, no. No. To nechcem, že jo. No dobře. Tak to je Liverpool se City
A druhý téma tady máme, my jsme se minulý podcast bavili vlastně o Chelsea, jestli se může bát toho, že by v podstatě mohl dohonit Arsenal, Tottenham a tak dále. Chelsea teda vyhořela na Brentfordu, nicméně to byl v poslední době jeden z mála zápasů, který se jí bodově nevyvedl, teď to vrátila hned Southamptonu, kde vyklepali 6-0. Otázka zní, kdyby, a je to samozřejmě spíš utopická představa, nicméně, pokud budeme předpokládat, že Manchester City s Liverpoolem, jakožto v mých očích, se dostanou do finále Ligy mistrů, a přestože musí vyhrávat všechny zápasy, protože zase jsou na rozdíl jednoho bodu, může se stát, že třeba i přes ty obrovsky, jak už říkal Vilko, kvalitní týmy, který má City asi i lepší šířku kádru než Liverpool, ale ten samozřejmě doplnil taky velmi dobře. Může se stát, že by zašli ztrácet nějaký body, a pokud Chelsea dohraje dohrávku, ztrácí 8 bodů, kdyby nevyhořela s Brentfordem, tak těch bodů ztrácela jenom 5, a to už je i z historických tabulech Premier League něco, co se poměrně dobře dá stáhnout, co se týká titulu. Tak myslíte si, že se v nějaký, řekněme, jiný vesmír může stát, že třeba Chelsea ještě trošku zamíchá ten boj o titul, nebo už je to vysloveně třetí místo, protože Arsenal, k tomu se dostaneme za chvíli, ten se poměrně odstřelil vlastní nohy po za poslední 4 zápasy. Tottenham se sice zvedá, nicméně tam ta ztráta bodová a o víc odehraných zápasů, nebo jeden odehraný zápas navíc, už je poměrně znát. Tak co myslíš, Vilko? Ja to poviem tak, že 8 bodov, teoreticky dá sa to pokašľať, boli sme toho už svedkami, sice neviem za koľko kôl, ale vieme, že United mali nejaký náskok, premerhali ho Liverpool taktiež, dá sa to premerhať. Otázka, či problém je za mňa ten, že Chelsea nehrá proti jednému superovi, ale hrá proti dvom najlepším tímom na svete a neverím, že by proste za obom tímom naraz teraz tak dropla forma, že by stratili 3 zápasy. 3 prehry by museli mať a Chelsea všetko vyhrať. To je za mňa nemožné a bol by to comeback, asi ako keď Kimi Räikkönen vyhral aj v jednotku. Takže podľa mňa absolútne bez šance. Čo sa ale môže stať, kľudne, dajme tomu Liverpool to nejako zásadne pokašle, bude sa chcieť sústrediť napríklad už iba na tú Ligu majstrov a FA Cup, stratia body, pretože bude fakt veľká rotácia a jednoducho Chelsea preskočí, dajme tomu Liverpool alebo City. Ale aj to už by bolo také, že aj keby teraz City rotovalo, alebo Liverpool, tak akože či ti hrá Mané, Salah, Jota, alebo Diaz, Firmino, tak stále sú to proste hráči, ktorí vedia proste roztrieskať, dá sa povedať, možno z druhej polovice každý jeden tým. Ale viem si tak akože predstaviť, že možno Klopp by si povedal, že tak teraz napríklad Liverpool zaváha s United s Evertonom, máme veľkú stratu, tak možno že nejaká, už si povie, že tak či sme druhý, o 5 bodov alebo o 8 už nehrá nejakú rolu, chcem vyhrať Ligu majstrov, chcem vyhrať FA Cup, tak trošku tých hráčov pošetrím, prerotujem, a že Liverpool by stratil a Chelsea by sa mohla, neviem, dobehnúť Liverpool alebo možno obehnúť. Boli sme toho raz svedkami, že Tottenham dlho bojoval s Leicesterom o titul, nakoniec vlastne Tottenham stratil, práve Chelsea porazila Tottenham tú šancu o ten titul a potom Tottenham sa úplne rozsypal, prestal vyhrávať a nakoniec ešte Arsenal skončil pred Spurs. Hej. Ale ono to nejakú výpovednú hodnotu to už nemalo, aj keď fanúšikovia Arsenalu sa tešili, že skončili pre Spurs. Reálne Spurs bojovali o titul, a nie Arsenal, ale Spurs ten koniec úplne vypustili, mali na saláme, titul nevyhrali, už im to bolo jedno a dokázali tam ešte akože preskočiť nejaký tým, ale že by Chelsea preskočila dve najlepšie mužstva na svete a že by dve najlepšie mužstva na svete začali strácať takto body, to by bolo neuveriteľný škandál z tej strany. To je akože brutálne nepravdepodobné. Ale jedného dá sa. Jedného dá sa, podľa mňa. Dana, jak to vidíš ty? To je stejne, úplne som čumil, co tam píšeš. Ne, jako tím nechci podceňovat Chelsea, jako Chelsea je nepříjemná, ale kámo, ty konce sezóny jsou strašně jako prostě vyrovnaný a ty týmy jsou strašně soustředění prostě na ty 3 body čistě. Přijde mi jako nereálný v posledních, kolik se nám zbývá zápasů? Kolik zbývá? 8. No, 8 zápasek, jako
aby jeden z dvojice Liverpool City, teda oba v tomhle případě, ztratili jako ve třech, čtyřech zápasech, a to počítáme s tím, že teda Chelsea všechno vyhraje, nevím, no. Jako máš tam Arsenal, West Ham, United, Leicester, jako pořád nepříjemný týmy, a vím, že teda už hrajete jenom Premier League po včerejšku, ale stejně mi to přijde hodně nereálný. Podle mě Chelsea už má hodně dlouho zahřátej palech na třetím místě. To je pravda. OK, tak další londýnský klub, který se po, řekněme, horším období i pod novým trenérem Contem vyšvihl, tak je Tottenham, který ku podivu nehraje tak, jak je Conte známý, řekněme, na jistý výsledky, ale opravdu, řekněme, zejména ofenzivně přehrává až drtí soupeře, kdy za poslední čtyři zápasy se jim povedlo střelit 16 gólů. S tím samozřejmě vyrostla forma Kaneovy, který v podstatě je to starý dobrý Kane, který ho všichni známe. Son, který hraje neuvěřitelně a velmi dobře k ním zapadl do poslední trojice, Dejan Kulusevski, což je jeden možná tak, jak Bruno tehdy vytrhnul možná trmpaty United v lednu, tak bych to podobně bych klidně přirovnal Kulusevskýho, který neříkám, že sám, ale opravdu velmi, velmi zvedl minimálně toho trápícího se Kanea, a myslím si, že i díky němu jim ten útok začal fungovat, protože pamatuju si to trhem z jejich zápasy, ať už proti Chelsea nebo jiným týmům, přestože měli to nejlepší, co v podstatě měli k dispozici, tak absolutně nebyli schopni nic vymyslet, dostat se do šance. Bylo to jako kdyby ty kluby, jako kdyby ty hráči tam ani neexistovali. Takže je možný, že se prostě z Tottenhamu stane ofenzivní tým, úplně něco, co od Conteho jsme nikdy v podstatě neviděli, nebo je to spíš, řekněme, forma těch velmi dobrých útočných hráčů, který měli vlastně vždycky Kanea se Sonem, plus teď k ním přibyl velmi hodící se Kulusevski. Vilko? Nemyslím si, že Tottenham bude ofenzívny tým, čo sa týka herného prejavu, ale myslím si, že to kľudne môže byť tým, ktorý dáva veľa gólov. Viem, že sa to možno trošku odporuje, ale aj keď si spätne pozrieme napríklad na Mourinho Real Madrid, tak oni mali, myslím, vyše 100 gólov v La Lige. Myslím, že neviem, či tam urobili rekord, alebo proste bolo to nejak strašne veľa tých gólov dali, a Mourinho nikdy nehral ofenzívny futbal, čo si budeme rozprávať, a tiež dali veľa gólov. Nemyslím, že to bude proste jazda, to nebude City, to nebude dominancia Liverpoolu, ale možno by taký ten Inter futbal, jednoducho vieme, Tottenham proste vždycky ofenzíva spadala na dvoch menách s výnimkou jedného zápasu, a to bol zápas Ajax Spurs, kde dal Lucas Moura hat-trick. Inak to bolo vždycky o tom, že Spurs vyhrá iba vtedy, ak ten gól pripraví alebo dá jeden z dvojice Sonny Kane. Vždy tam ten tretí hráč jednoducho bol nejaký pracant, Bergwijn, bol tu neproduktívny Lucas Moura, dá sa povedať tiež pracant. Nikdy to nebol hráč nejako individuálne schopný dávať asistencie, dávať góly, byť nejako pre ten tým prospešný v tom finálnom produkte. Teraz prišiel Kulusevski. Ja som popravde nemal od neho nejaké očakávania, pretože v Juve to nebola žiadna sláva. Ja vôbec. Ja som si říkal, že to je úplne zbytečný hráč. Upřímne, ako. Strašne mi to prekvapilo. Ja som zase taký, že ja Conte mu tie nákupy akože žeriem a vždycky verím. Takže ja som zase taký, že OK, že keď Conte na ňom niečo vidí, tak here we go, poďme na to. Zjavne mu to sadlo, sadla mu zjavne liga. Uvidíme, ako to bude ďalej pokračovať. Ale fakt hrá fantasticky, sedí tam, pasuje tam, skvele si rozumie s Sonnym a Kaneom. A vravím, keď to nebude iba o dvoch menách, bude to o troch v tej ofenzíve, je to skvelé pre Spurs, a jednoducho vidíme, že Kulusevski urobil brutálny, brutálny rozdiel, a my to síce meníme každý podcast, lebo vidíme, že tá top 4 je fakt šialená, ale aktuálne, no opäť sa vrátim k tomu Spurs. Už som mal niekedy dávno, možno som mal ešte United, dávno, dávno. Potom práve s tým Contem prišiel to Spurs, potom Arsenal, ale teraz sa opäť vrátim k Spurs, lebo to, ako sa chytil Sonny, ako sa chytil Kane, ako sa chytil Kulusevski, jednoducho je to rozdiel. Je to brutálny rozdiel. Vrátil sa im Romero na pozíciu stopéra. Už síce skôr, áno, akože dávnejšie, ale vieme, že tiež prvú polovicu sezóny nehral. Doherty sa rozohral. Takže jednoducho Conteho práca
sa nejako ukazuje. No a kto vie, ešte keď tam niekoho možno dokúpe do tej ofenzívy, aby to nebolo fakt iba o troch hráčoch, ale mali tam aj nejakú schopnú variantu z lavičky, aspoň na miesto toho Kulusevského alebo Sonyho, a nie hráčov ako Berchwein a Lukas Moura, tak to teda nevyzerá až tak na papieri. Samozrejme, obrana bude problém, tam jednoducho, ja keď sa pozriem na tú stoperskú trojicu, že Romero, Dyer, Davies, nejdem z toho strach a podľa mňa normálna ofenzíva by ich akože hrozne prejela. Samozrejme, vieme, Conte to zavrie poriadne vždycky, takže možno sa tam nejaké nedostatky tak akože zamaskujú, ale keby chcel hrať Conte, podľa mňa normálny futbal s takouto obranou, tak jednoducho hrozne ich prejdú. Hrozne, tá obrana je fakt za mňa šialená, tí stopéry. Takže bude mať Conte ešte čo robiť, snáď mu Levy dá nejaký support, nejakú podporu. A ak by niekto prišiel do ofenzívy, na stopérov hlavne, tak máme výborné mužstvo. No, za mňa... To ten, jo, jak říkal Vilko, já jsem tím chtěl začít, no. My jsme fakt šmejdi, my se měníme ty názory každý týden, no, je to no, podle toho, kdo má... Zase je pravda, že hned na začátku, když jsme se o tom začali bavit, tak jste oba dva řekli Tottenham. Já jediný jsem věřil, že United tě podrží v tomhle tom typu. Takže se vám ta dlouhá predikce se vám vyplácí. No to jo, ale přešli jsme na Arsenal. Tottenham to prohrál ty vole, 4 zápasy v řadě, že? No jasná. Asi. No, ale neměli jsme zpochybňovat Conteho, jako já už dneska nebudu říkat nic, může to dopadnout tak či tak, no. Už, jako ve finále mají pořád stejně bodu, protože Arsenal má zápas k dobru, ale jako tohle může dopadnout jakkoliv. Aktuálna forma je zase na straně Spurs, ale klidně může přijít další zápas, hraju ho s Brightonom, Tottenham může buchnout, hej. Môže buchnúť v ďalšom zápase, zraz to budú opäť 2-3 prehry, 2-3 prehry a dovidenia, hej. Takže ono to je, ja neviem, asi už by som to, a poviem to, v aktuálnej forme jednoznačne Spurs. Ale pri ďalšom podcaste, kľudne pri Spurs môžu svieky 3 prehry a zrazu poviem, ty pičo, tak ešte ten West Ham tam nakoniec sa zapojí do toho. Se líbí, jak jsem řekl United. Já se ještě teda vyjádřím ke hře Spurs. Ta ofenzíva Spurs prostě záleží na tom, jak hraje Kane. A od toho se odvíjí prostě, jak hraje Son, protože ty dva jsou na sobě de facto závislí. Jakoby výkonnostně, ne herně. Jako Son může zjít bál na prokličkovat celý hřiště, to se jako stalo už, takže... Ale jako z celkově dlouhodobého konzistentního hlediska, jakmile Kane hraje dobře, hraje Son dobře, tak to bylo vždycky za posledních 5 let minimálně. Nebo od té doby, co jsou tam oba. Jinak souhlasím, Kulusevský, Bentancur vůbec jako jim nedával nějaký kredit, že by prostě z lavičky Juventusu najednou mohli jít se prát o Ligu mistrů v Premier League, ale Conte prostě, ve finále Conte mu tam může hrát kdokoliv a on z ní udělá, on prostě narve do hry, do hlavy to, co on chce hrát. A tohle umějí nejlíp dva manažeři na světě, Simeone a právě Conte, kterým tam může hrát kdokoliv. Teď Savic hrál 4 roky zpátky, ten byl 4. stoper v Atletiku. A teď prostě non-stop. A Dyer, stejná pozice ve Spurs momentálně. Prostě, jakmile ten systém začne být kompaktní, je jedno, koho tam postavíš. V těchto dvou případech. Já jsem, když jsem napsal ty témata, tak jsem četl článek v italských, nebo na italských fanpagech, kde se začalo ne spekulovat, ale opravdu se tam řeší situace, která se týká Juventusu a je to falšování nějakých úředních listin. Proč to zmiňuji? Protože vlastně Paratici údajně v tom hraje poměrně vysokou roli a ta, nevím, právník, státní zástupce, soudce požaduje pro něj nebo nějaký sportovní arbitráž, nějaká sportovní arbitráž pro něj požaduje 16-měsíční zákaz vlastně činnosti a poměrně se nahlas spekuluje o tom, že několik
transfer Juventusu v poslední době, ať už se jednalo o koupě hráčů, nebo třeba hostování, nebo třeba podepisování free hráčů, tak může být neplatných a může se stát Bůh ví co, tak jak tohle vnímáte, je dost možný, že se nic nestane. Mi přijde, že vždycky se začne strašit soudama, zákazama a ve finále všechno jde pryč, ale mohlo by to být pro Tottenham možná taková, řekněme, rána dozad, protože vypadá to, že Paratici s Contem asi ví, co dělají. Poměrně tam, řekněme, ten svůj italský systém používají, nebo prostě využívají to v Tottenhamu, který se chytil, tak jak to vnímáte, pokud se to prokáže? Myslíte, že to může nějak uškodit Tottenhamu? Vilko třeba. Já nevím, kdo mluvil. Tak můžem klidně já. Tak uškodit to určitě může, protože vidíme, že jednoducho neverím tomu, že ak by nebol Paratici v Tottenhame, neverím, že by prišiel Conte. Mm-hmm. Tomu fakt neverím. Určite by neprišiel spomínaný Romero, určite by neprišiel ani teraz v zime spomínaný Kulu alebo Bentancur. To sú jednoducho, ako sme sa tedy rozprávali a sme uzatvorili tú stávku s Danom, že jednoducho bolo jasné, že ako náhle príde Paratici, tak tie linky na ten taliansky futbal má, tak tých hráčov bude kupovať. Mm-hmm. S tým súvisel aj Conte. To je jediný dôvod, prečo prišiel Conte za mňa. Nikto iný by ho tam nedotiahol. Iba Paratici. Jo, k tý sázce mimochodem, kterou jsem teda prohrál oficiálně, ano, měl jsem si stanovit jinak podmínky. Já jsem počítal s tím, tak jsem pochopil tu sázku, každopádně prostě moje chyba, že hráči, kteří jsou v těch italských týmech, který jsme se domluvili, a mají top formu a prostě hledají něco lepšího, tak by nešel do Spurs. Mm-hmm. A chápeš, prostě mě ojebala lavička Juventusu, prostě to jsem nečekal. Mm-hmm. Ale prostě jsem jako myslel, že Škriňarové a Barelové, prostě takovýhle hráči nebudou chtít. Rozumím, jako rozumím. No a ale vravím právě, že teraz si představ, že by Paratici dostal nějaký jakože ban, hej, o kterém rozprával Ľubo. A teraz, koho tam angažuješ? Já nevím, možno tam má nějakých těch pracovníků. No určitě má nějaký pracovník okolo seba, že někdo by to dočasně zobral a Paratici by ťahal za nitky, hej, ale asi by to bylo tak, ale asi by to tomu Spurs neprospělo, keby tam prostě on tomu nešéfoval. Hej, a musel by Conte alebo Levy riešiť veci s nejakými inými ľuďmi. Vravím, ja si osobne myslím, že aj keby dostal dištanc, takže stále vie ťahať nitky v pozadí. Stále proste má tie kontakty, má tie čísla, keď to mám takto povedať, má tie e-maily a jednoducho vie tie prestupy sprostredkovať alebo tých hráčov presvedčiť. Hej, však ako, čo mu zakáže, keď sa stretnúť s nejakým hráčom na káve? Ako, jak mu dokáže, keďže vyjednáva prestup? No dokáže to, o čom sa my bavíme. Sme kamaráti. Hej, čiže za mňa by to bolo také, že stále by asi ťahal za nitky, ale tomu klubu by to určite neprospelo, pretože bol by tam niekto iný, komunikácia s Contem, vieme, náročná. Conte by si možno mohol vraviť, že OK, je to iba dočasne, ale aj tak, Conte má iba rok platnú zmluvu, takže nemuselo by im to prospieť. Ale vravím, ak by tam nebol Paratici, tak bol by tam nejaký jeho taliansky kolega zrejme a možno by sa až tak výrazne nič nezmenilo, ale tá komunikácia s Contem by mohla byť podľa mňa dosť akože veľký prúser. No, za mňa, podľa mňa Spurs ako to neovlivní tolik ako ty týmy v Itálii, Juventus, ktorý to zasahuje práve. Už víme, kolik všeho možného se dělo s Juventusem, veškeré špíny, mafie, už od té doby, co vlastně se stoupili do série B. Pořád mi přijde, že to nevymizelo, ten klub bude pořád smrdět něčím takovým černým vzadu. Mafie, no. No. Takže možná se to zase uklidí pod koberec v Itálii, jak je zvykem. Ve Spurs to podle mě nemůže mít horší následky, než že teda zbaví Paratičeho funkce, což jakoby nebylo ideální, ale jak říká Vilko, víme, jak to chodí. Abramovič taky oficiálně se vzdal klubu, ale všichni víme, jako, že
pár týdnů potom prostě to tam řídil z pozadí neoficiálně, takže takhle to prostě funguje nejenom ve fotbale, v politice, hlavně všude na vysokých postech, takže nebylo by to z oficiálního hlediska ideální, ale Tottenhamu se můžou stát horší věci. Dobře, přestaneme se ke kamarádovi ze severního Londýna a tím je Arsenal, který teda ještě nedávno byl tady u nás favoritem na top 4. Nicméně Artetu potkala vlastně kletba výhry ocenění nejlepšího manažera měsíce, následně teda prohrál 3 ze 4 zápasů, nebo prohrál ten poslední v tom měsíci a potom další 2. Mezi tím byla jedna výhra, což je velmi nepříjemná ztráta 12 bodů pro Arsenal, který ty body samozřejmě taky poměrně potřebuje počítat. Spíš bych, no takhle, ten problém v Arsenálu, může být těch problémů víc, samozřejmě je to zranění poměrně klíčový hráče, který ho měli v Tierneym, je to Tomiyasu, který chybí přes 2 měsíce, co jsem se koukal, tak vlastně bylo oznámený, že má jenom poraněný lýtko a od té doby 2 měsíce ani netrénoval. Plus celkově mají úzký kádr, o čem jsme se tady několikrát bavili, že mají jednoho útočníka, jestli dvojka Nketiah je správná volba, to jsme tady diskutovali, tak otázka třeba na tebe, Dané, jestli prostě vlastně Arsenal se sám vyřadí z té top 4, oni vlastně hrají jenom ligu, i přesto si Arteta poměrně pro mě nepochopitelně dovolil vůbec stěžovat na nějaký jeho program, když si odkládali zápasy a Liverpool, City, Chelsea hrajou v podstatě od prosince co zápas každý 4-5 dní maximálně. Chelsea měla dokonce i nějaký rekord, že se hrálo snad 9 nebo 8 zápasů za měsíc, což je opravdu extrémní, extrémní nálož a bylo to v době, kdy bylo asi 16 zdravých hráčů v A týmu a z toho 3 golmani. Takže to jen tak, jak to vidím. Nicméně v lednu ho nepodrželi Artetu, v podstatě mu poslali pryč nespokojený Aubameyanga, který prokazuje, že prostě fotbalista je to furt skvělej samozřejmě, ale pokud si nerozumíš s trenérem, nemůžeš pokračovat v týmu, to je asi normální. Nicméně si tak myslím, že i fanoušci a možná i sám Arteta, který sice říkal, že je s týmem spokojený, ale je vidět, že tam na té lavičce není vůbec nikdo, kromě možná jednoho křídla, jednoho záložníka, a pokud ztratíš Partyho ve formě a musí ti tam nastoupit Elneny, tak je to samozřejmě velký rozdíl, tak vyřadili se sami, možná spíš to vedení, že nepomohlo Artetovi mu trošku zalepit díry, udělal to Liverpool, udělal to Tottenham a Arsenal nemá nic a možná ho to bude stát ligu mistrů. Jo, neříkám, že ještě vyřadili, jak jsme řekli, může se stát cokoliv, letos to je fakt divoký. Vůbec, jako když soupeři s Vezemem, teda ze Spurs o 4. místo a všichni víme, jakou má Vezem lavičku, že jo, nemá. Tak to se přece nemůžeš vymlouvat na šířku kádru, jestli jsi Arsenal, který má mnohonásobně prostě vyšší rozpočet. A jako když prohraje s Brightonem, který od 12. února do tohohle zápasu dal 1 gól, tak přece jako nemůžeš hledat výmluvy, prostě řeknu, hej, jsem čurák, příště to bude lepší, ne? Za mě jedna výhorka může být, a to je útočník. Ale, no jasně, ale... Odešel jim Alba. Odešel Alba. Ako dobré, nebyl to Alba, nebyl to ten Alba, nehrál. Nebyl to ten Alba v té formě, ale hrál poměrně, ne, že nehrál. Ale jako neměl impact, prostě takový, impact nemá, tak to je jasné. Když to řekneš takhle, odešel Alba, no protože teď se rozstřílel, ale předtím jako to bylo tragické. No ale stále jsem, já jsem to rozprával v nějakom podcaste. Tak byl jejich nejlepší střelec, ne, mám pocit. Presně, a tak se mi dá, že byl jejich nejlepší střelec, že ještě mal o 2 góly víc jako Lacazette. A to len ide o to, že stále radši tam pustíš toho Aubameyanga ako Nketiaha. To prostě all the way pustíš tam Aubu. Ja neviem, že Alba by mal takú formu, ako má teraz v Barse, to asi nie, ale jednoducho bola tam pomerne kvalitná varianta. Nehnevajte sa, Nketiah nie je kvalitná varianta. Takže to je za mňa jediná vec, ktorú podľa mňa Arsenal nezvládol v zime. Že jednoducho neprišla vhodná alternatíva do útoku. No možná ešte mne napadá... Pro mě trošku záhadně, já teda ne, že bych Arsenal slal nějak pravidelně, ale s Smith Rowe
má 9 gólů, pokud se nepletu. Velmi dobře hrál v Premier League a najednou mi přišlo, že trošku přestával dostávat prostor, ne? Že ale forma šla dole, aj forma šla dole a hrá Martinelli na jeho strane, na ľavej. Okay. A Odegaard zase exceluje na desiatke. Čiže keď si to tak vezmeš, koho dáš teraz vlastne dole? Máš 4 hráčov na 3 posty, jeden musí sedieť, no a schytal to Smith Rowe, ktorý mal fakt posledné výkony najhoršie jednoducho. Říkám si, jestli nechci hrát prostě Smith Rowe třeba na kraji a dát Martinelliho nahoru. Jako no. Je to samozrejme možnosť. Počkej, kdy seděl Smith Rowe jako proti Brightonu, kdy Crystal Palace hrál základ? No, a předtím nehrál, ne? Mm-mm. Proti Liverpoolu z lavičky. Nehrál. Leicester nehrál, podle mě. Už proti Aston Villa hrál, jako poslední 3 zápasy v Premier League hraje základ. To bylo asi něco dočasného. Ale určitě tam mal období, kdy naskakoval z lavičky. Pamětám si na to. Poslední 3 zápasy základ, každopádně. A předtím zápasy tu má dost veľa z lavičky. Dajme tomu zápas 17. kolo z lavičky, 18. z lavičky, 19. z lavičky, 21. kolo z lavičky, 23. základ, 24. z lavičky, 26. základ, potom 2 zápasy nehrál, potom opäť z lavičky a až posledné 3 zápasy má konečne, že opäť základ. Ale fakt keď si to porovnáme s tým úvodom od 1. do 14. kola, tak tu prakticky s výnimkou jedného zápasu hral vždycky základ. Ještě koukám na sestavě proti Brightonu a Arsenal nastoupil jako v plný palebný síle, hrál Odegaard podle grafiky na defenzivní, asi hrál osmičku nějakou, Saka, Smith Rowe, Martinelli i Lacazette a dali jeden gol Brightonu, který hraje otevřenou hru, jak všichni víme, takže tam asi svědčí o nějaký neproduktivitě dlouhodobý. Po tom odchodu Aubameyanga, o kterém už jsme se bavili. Nechci říct, že se vyřadili sám, samozřejmě trápí je zranění, to je asi jako jediné, na co se můžou vymlouvat, ale boj o 4. místo prostě v posledních 5 letech nebyl to, na co byli kluci zvyklí v prvních 10 letech tohohle století, takže to už jako, tady se s nimi nikdo moc jako mrcasit nebude. Zvlášť už ne Conte teda. No jasný. Vilko, co ty, jak to vidíš? Minule jsme tam měli Johnnyho, vypadalo to, že si Arsenal na to 4. místo docela věří a najednou 4 zápasy, 3 prohry, tak jak to s nima vidíš? Je možný, že se třeba propadnou ještě níž, nebo protože Tierneyho nemají do konce sezóny, Partey nevím, na jak dlouho je zraněnej a prostě už bylo vidět na Chelsea, která v podstatě přišla o krajní beky na víc než půlku sezóny, jak to s nima zamávalo a když Arsenal má jako alternativu Tavareše se Cedricem, který teda i přesto, že to je Cedric, tak hraje prý velmi dobře, tak prostě za mě je to jako špatný, jestli je to nebude stát i třeba víc než jenom mimo top 4. Stát se to může. Vidíme, že prostě ta forma těch týmů, povím to, Arsenal, Spurs, West Ham, Wolves, United, to je tá slavná peťka, je katastrofálna a proste to nie sú stabilné výkony. Nie sú stabilné výkony, kľudne sa môže stať, že Arsenal prežil výborný rok 2021, výborný vstup do 2022, teraz príde kríza, a načasovaná kríza a už sa z toho nedostanú. Stať sa to môže a opäť jednoducho tam sa používa pojem, že proste Arsenal to zarzenaloval, alebo ako to povedať? Neviem, aký je na to. Proste chápeš, proste, že sú blízko, ale potom aj tak to poseru. Takže to sa kľudne môže stať, takže mňa absolútne neprekvapí, keď Arsenal proste vyhorí. Neprekvapí ma to, lebo je to hnusne povedané Arsenal. Hej? Rovnako neprekvapí ma, keď to pokašle Spurs. Tiež ma to neprekvapí, lebo to sú jednoducho také týmy, ktoré majú problém dosiahnuť nejaký pre mňa úspech. Áno, Arsenal má tam nejaké FA Cupy, ale jednoducho videli sme ich viackrát už v nejakej koncovej fáze možno zlyhať, takže neprekvapí ma to. Mali to dobre rozbehnuté a nikto nemôže povedať z pred troch týždňov, že ten Arsenal nebol najväčší favorit. Jednoznačne bol a nikto sme nečakali, že jednoducho s Brightonom a ešte s niekým prehrajú. Takže pokašľali si to sami, no, proste musia dávať góly, musia vyhrávať,
na iné sa nehrá. Ešte sme sa bavili o tom, že by mohli teoreticky aj Chelsea atakovať. Vidíme, no, zjavne asi nie. Takže ja som sám zvedavý, že ako táto sezóna Premier League akože dopadne. Ten boj o záchranu sa zdá byť už ako tak rozhodnutý v mojich očiach, ale zvyšok to je veľká, veľká paľba. Keď sa pozrieme na tú tabuľku, tak Leicester, dlho kritizovaný, odvolávali sme Rodgersa, nakoniec sú deviatý. A to majú ešte o 3 zápasy menej. No, tak hele, oni môžu ísť kľudne na 8. miesto. Poďme, a povieš si... Poďme toho rovnou využiť. Ja sami mám samotný to téma, že sa fakt zlepšujú. Plus sú v Evropské konferenční lize, kde papírově, i když víme, že třeba Slávie Leicester v podstatě k ničemu nepustila, ale to asi nikdo nečekal. Nečekal to podle mě ani Leicester a Rodgers není úplně pohárový trenér. Nicméně v té Evropské konferenční lize jsou podle mě nejlepší tým na papíře, takže je tam šance, že se třeba Leicester dostane i v Premier League znova do té Evropské konferenční ligy, plus by mohl vyhrát, a já teď nevím, jestli to, kdo vyhraje konferenční ligu, tak jde do Evropské ligy, jako je to... Dávalo by to smysl. Takže vlastně by mohli hrát Evropskou ligu, což pro ně je, myslím si, ideální. V lize mistrů moc nevím, co by dělali, ale takže ve finále to může být ještě poměrně dobrá sezóna. Na to, přesně jak říká, že jsme vyhazovali Rodgersa. Ako, neviem, či dobrá sezóna. Co vyhazovalo, my sme ho promovali do United. No, jasne, tak to je. ja neviem, či to bude môcť byť brané ako dobrá sezóna. Môže to byť dobrý záver, že fakt môžu akože vyletieť, ale keď sa na to pozrieme, tak fakt tom očami toho fanúšika, tak akože... Už hrať Európu príští rok, dosť pravdepodobne. Ako, je to možné, ja len vravím, že keď sa na to pozrieme tak, tak oni vlastne vypadli z boja o Európu, dá sa povedať, už po prvých zápasoch. Teraz sa nejako dostávajú, snažia sa o nejaký comeback, ktorý sa samozrejme vôbec nemusí stať. Vidíme to pri Arsenale, pri ostatných tímoch, že jednoducho tam to je tak nabité s tými bodami, že síce hovoríme, že Leicester stráca teoreticky už iba nejakých 5 bodov na United, ale akože stále majú iba 7-bodový náskok na 16. Leeds. Hej, samozrejme majú tam menej zápasov, ale oni tie 3 zápasy môžu kľudne prehrať. Takže tam je to také nabité, rieši sa to. Za mňa, ak by Leicester vyskočil nejakú fakt, že vyššie do prvej sedmičky, povieme, dajme tomu, tak poviem si, áno, že nakoniec to uhrali veľmi dobre, mali dobrú sezónu. Ale keď sa pozriem na ten úvod, to bola fakt tragédia, oni boli 15, akože Leicester nemôže byť 15. Očakávaš od Leicesteru, za mňa aspoň, že budú počas celej sezóny v tej top 8, alebo pri tejto 8, a budú sa snažiť o tú Európu bojovať, alebo byť tam celý čas. A nie, že budú mať takúto formu, že jeden čas sú na úplne skoro, že zostupe, úplne všetko prehrávajú, a potom to nejako akože zachraňovať. Zachraňujú to, povedzme si úprimne, aj na úkor iných tímov. Southampton, forma úplne v prdeli, totálne vybuchli. Aston Villa, 4 prehry v rade, mali ťažší los. Brighton, spomínal Dan, od února 1 gól. Hej, takže... Aj takéto, vieme, že aj Crystal Palace mal predtým zhoršenú formu a rovnako Brentford. Čo Brentford teraz má 4 výhry, ale predtým mali snáď 5 alebo 6 prehier v rade. Takže Leicester takúto krízu nejako teraz nemá, nechytil, zbierajú pomerne často tie bodíky, ale vravím, no, keď skončia 9, bude to fajn sezóna, ale za mňa to bude akože fajn, ale poviem si, že mali tam byť celý čas. Celý čas mali byť, tak ako Wolves napríklad. Wolves sú pomerne od začiatku sezóny na tom 8., 7., 6. mieste, tam by som ich očakával, tam sú, rovnako by tak pre mňa by mal byť aj Leicester. Leicester očakávam, že proste bude ako West Ham, ako Wolves, a nie, že teraz bude robiť nejaký comeback a budeme teraz hovoriť, že majú dobrú sezónu, keď jednoducho ten úvod posrali, totálne posrali. Úplne, ale... Ja čakám viacej, ja čakám od Leicesteru viacej. A oni byli taky ale úplne rozpadlí na Marocce, ne? Leicester. Jednu dobu. Tak bol tam Fofana, viem, out, no. Dlhú dobu. No Pereira, ten sa už ani nehraje fotbal inde než na Xboxu, pretože ten mi přijde, že je zranený non-stop, jako. Bol tam Evans out, myslím, Bertrana, neviem, či dlhodobo. Bertranda vlastne na backup ani nemieli, ten Kastaň měl, ten se zranil na MS, ne, měl zlomenou tu čelist, tam je něco takovýho, ten mi nehrál, ze začátku nehrál, si myslím. No, jako Didi vlastně má po sezóně, jsem čet nedávno, Vardy 18 zápasů, to taky toho tolik neodehrál. Těž má zranění. Takže jako, takhle, já vím, že jako Leicester,
je zabudovaný od toho titulu, jakože takový ten, co občas může vystrčit jako růžky, teď dvakrát po sobě vlastně těsně vypadli z top 4, ale prostě když se podívám na ty týmy, řekněme, že můžou třeba být maximálně osmí, kdyby se jim jako dařilo, můžou se poprat s Wolverhamptem o ty umístění, ale i tak tam prostě ztrácí na ně 9 bodů, museli by ty všechny dohrávky, co mají zvládnout. A myslím si, že tam mají určitě Chelsea, to já vím, nevím, co ještě čeká dalšího. Everton, no, Aston Villa, Tottenham, Watford, Norwich, Southampton, Newcastle. No, není to úplně tak strašný, takže zase když si podívám, co tam je před nima, prostě City, Liverpool, Chelsea, Tottenham, Arsenal, West Ham, Man United, to jsou všechno týmy, které mají prostě lepší týmy, podle mě, než určitě West Ham. Určitě mají, ale já osobně jsem očekával umístění typu Wolves, alebo ten West Ham. Za mě Leicester a West Ham nie je až taký rozdíl. To souhlasím, no. A West Ham je tam celý čas, fakt West Ham je tam prostě od začátku sezóny, je Leicester v tej prvej šestke, sedmičke, osmičke, tam si ich predstavujem, tam podľa mňa patria. Leicester, de to. A nie je, že oni boli 16, 17, alebo koľky to. No, to bolo fakt hrozné. No. Ja viem, no. No, určite ako všichni víme, že ten začátek sezóny byl tragický, ale když se podíváme vlastně na to, že to nakonec dokopali, prostě na to devátý místo jejich, tak je to fajn. Musíme uznat ten progres. Samozřejmě. Ale stále může být 14. Se oni stále může být 14. Aj pod Newcastle. Já mluvím v případě, že to udrží, ale já chci říct. Pořád mají teda dva zápasy k dobru. Nade všema skoro. Takže to hraje v jejich roli. Já chci říct, jestli to udržej, tak to bude příjemný překvapení oproti jejím začátku sezony, ale prostě ty už jsi musel v listopadu říct, no tak Leicester letos nebude prostě to, co normálně. A už je to v hajzlu. A v ten moment už jako nemůžeš jako být zklamaný prostě. Maximálně, že by se stoupil jako Everton teda. Ale chápeš, jinak prostě stane se, že nemáš sezonu a pak se stane, že vyhraješ titul. Jako. No jasně. No jasně, no. Takže já bych z toho nedělal, příští rok zase můžou pejv boj o Evropu, prostě jedna špatná sezóna. No, my se bavíme o té Premier League, ale kdyby vyhráli konferenční ligu, sice spoustu lidí se tomu smějou, ale ty týmy tam jsou kvalitní a i to je hezký fotbal, takže podle mě to je úspěch. Co se vůbec stane, sorry, že skáču do řeči, když vyhraješ Evropskou ligu, tak jdeš automaticky do skupiny Ligy mistrů, co se stane, když vyhraješ konferenční? Jako, to jsem jdeš říkal na asi začátku, evropský? Asi bys mohl jít do Evropský, no, což by pro ně, říkám, jako to je ideální soutěž momentálně, jako no. Takže nevím, můžeme to mezi tím najít, ale myslím si, že kdyby se jim tohle povedlo, loni vyhráli FA Cup, letos by mohli mít konferenční ligu, podle mě mají lepší tým než AS Řím, zase Mourinho možná se na to připraví, když teda po čtvrtý sezóně neporazí Norové. A zase na druhou stranu Kolhoň mají PSV, to taky není úplně příjemný soupeř, takže jo, ty Holanděni jsou. Takže se uvidí, no. Ale ve finále na to, že prostě já bych jsem čekal, že Rodgers se popakuje, tak to ještě docela jako zachránil, ale rozumím tomu, co říkal Velko, že prostě když máš Leicester na 15. místě někdy v prosinci, tak asi nemůžeš být spokojený, jo. To určitě ne. Tak jo, Velko, Ten Hag, United, a teď tady čtu příjemnou zprávu, že prej hráči United se vztekají, nebo se nějak zbouřili proti tomu, že se vedení United chystá udělat z Pogby nejdražšího hráče Premier League na platech. Tak co je na tom pravdy a jak to vnímáš? Plus Ten Hag a United, vypadá to, že tvůj vymodlený trenér nakonec teda dorazí ke kormidlu, tak co to očekáváš? Neočekávám od toho absolutně nič, že vůbec. Ale mne je to spôsobené osobou Ten Haga, je to spôsobené tým, v akom stave je to mužstvo a tým, že jednoducho niečo sa deje. Aha, to bol Ľubo. Ľubo, že na mikrofón. Jo. A som teraz nevedel, či ja nejaká chyba alebo niečo. No, vravím, že neočakávam od neho nič, pretože boli tu, poviem to, menovo väčší manažéri a neúspeli. Mm-hmm. Ten tým je úplne, že v pizde 9 rokov alebo 10. Totálny rozklad, nie iba hrácky, ale aj vedenie klubu, aj všetko. Takže mať nejaké
príliš optimistické nejaké tieto, ak sa to povie, predpovedia nemám absolútne, ale priznávam, z tých možností, ktoré proste boli, je ten hák tu najlepšou voľbou. Takže tam nie je veľmi o čom. Som rád, že neprišiel. Tak ja som si rána chcel hlavne skrz to, že jednoducho som veril tomu, že môže dať to mužstvo dokopy, že je to proste nejaký líder, že by ho tí hráči mohli počúvať, možno nejak kabíne dať, ale tak vieme, že vraj angličtina mu robila problém a keby chceli ísť do United, už tam ide v októbri a nie v lete. Takže si teda už ani nejako neriešim ako nejakú možnosť, vlastne proste bol to iba ten hák, Pochettino a možno nejaké mená ďalšie, ktoré by boli asi už veľkým šokom. Ale ten hák proste, to je taká tá najlogickejšia voľba a teším sa na to. Vravím, očakávania nemám absolútne žiadne, lebo ten tým je totálne v pizde. A vyjadrím sa aj k tomu Pogbovi, neviem kto rozhoduje o tomto, či je to náš nový, či je to naše nové to CEO. Ja som teraz slyšel tú bolest. Či to je Richard Arnold, tak to sa volá nové CEO. Či on o tom rozhoduje, alebo kto, ale dať Pogbovi plat vyšší ako má teraz, je to totálny výsmech. Môže dať ešte Haaland, takže trošku to nie tak smutný, bych řekl. Ja si myslím, že Pogba by nemal odmítnúť City. Ja si myslím, že Pogba nemá na to byť ani v prvej desiatke najlepšie platených hráčov Premier League. A jeho výkony za 5 rokov len to dokazujú. Stále tvrdím, reálne mal ten borec podarenú pol sezónu, kedy Solskjaerov United od toho momentu, čo tam Solskjaer prišiel, drtil, ale tam drtili komplet všetci, tam nedrtil iba Pogba, tam drtili všetci s Brunom na čele, takže to nebolo také, že ťahá nás Pogba, tam ťahal každý každého, Bruno, Pogba, ešte aj Martial mal, myslím, do sezónu, Rashford, jednoducho všetci hrali dobre a Pogba sa na tom dosť možno aj zviezol. Reálne, keď sa pozriete na 5 sezón Pogbu, tento prestup nikto nemôže po športovej stránke povedať, že bol podarený. Otras, hnus, des. A k tomu pridátame ešte vyjadrenia Raiolu, to je jedna vec, a potom vyjadrenia samotného Pogbu, ktorý sa opäť ide sťažovať, že v United mu nenašli rolu a nenašiel mu tú rolu ani Mourinho, chudák, proste úplný loser manažer. Nenašiel mu tu ani Solskjaer, kamarát, a nenašiel mu ju ani Rangnick, uznávaný tréner, alebo poviem človek vo futbale, ani on mu nenašiel rolu, tak ja akože neviem, či je chyba stále v manažéroch, alebo v Pogbovi, že mu nevieme nájsť rolu. Hej, akože čo, ako, akú rolu on chce, ja nerozumiem, fakt tomu nerozumiem. A ešte tretia vec, vieme Pogba aj tie vyjadrenia, ako som spomínal Raiola, a tiež vyjadrenie napríklad na pána Mourinha, hej, to bola tiež lahôdka tejho excesy, ktoré spomínal Mourinho, Rolls Royce a podobné veci, proste primadona, neverí mu nič, čo rozpráva. Proste, a keď mu dajú na tímový autobus. No, a keď mu dajú proste 500 či koľko tisíc mu tam vraj chceli dať, tak nech ide celý United do prdele. Uh-huh. Ja sa taký vyjadřím. Ten hák je vlastne Pepek z Lidlu, takže Pepek z Vyše. Ten hák chtěla Sparta, no, nedávno. Než přišel italský strateg Stramaccioni. To vážně? Fakt, nedělám si srandu. Akože tedy, ale keď byl manažer Utrechtu? Myslím si, že jo, no. Takže teď je samozřejmě na jako jiným levelíku. Tak to je hustý, to jsem ani nevěděl. Ani jo? Ten hák asi nejlepší, co můžou United mít. Jako jednoznačně, no. Asi jo. Já, prostě největší šance na to tam nastavit nějaký režim a dlouhodobou vizit, to je ten hák. Asi jo. Pogba, jestli mají 500 000, tak jako hodím velký XD, ale podle mě půjde do PSG, podle mě. Jako myslíš, jo? To mě, tam mě nějak jako přijde skrytě duše, že stejně ten Pogba je v těch United nějakým způsobem spokojený, protože jako vždycky řekne, že uvidíme, domluvíme se, pomluvím si s agentem a td., že prostě proč už dávno neřekl, že půjde jinam, nebo že zkusí něco jiného, je tam 5 let, není tam prostě 2 roky. Myslím si, že ty fanoušci mu i dávají najevo, že je to hráč, který úplně nepotřebujou, jak herně, tak prostě hlavně osobností, tak nevím, no, mně přijde, že mu vůbec nevadí, že by to prodloužil.
Třeba to je mind game a prostě čeká na nějaký lepší smlouvy od jinut. K tomu dá lepší smlouvu jako United. Paříž. Já Marně, Paříž mu dá viacej? Nedá mu víc, ale bude hrát základ a pořád bude mít dobrý prachy. Já mě přemýšlím, jestli nějaký hráč měl takový PR jako Pogba, přestože nepodával stabilní výkony a stejně měl jakoby tu možnost si vybírat v uvozovkách, vybírat týmy, kam půjdu za free a dostanu minimálně 300 tisíc prostě týdně plat, jako. Řekněte mi, jestli takovýhle hráč někdy existoval, prostě, který kromě pár zápasů na začátku sezóny a repre nic jako nezahraje a stejně si určuje podmínky vyjednávání smluv, jako. Že prostě... Lionel Messi. OK, no, ale tak... Messi, jen prdel. Je to pravda, je to pravda, je to smutné, je to hrozné. Takže kde je ta jeho síla, jako v merchandisingu, prostě přes tu Francii, jako... Přes tu Franciu, určitě, přes tu Franciu, podle mě to jde dost veľa. Že tam jednoducho podává lepšie výkony, tak to vyzerá nějako tak, podle mě. No, protože třeba Deschamps ho vždycky prezentuje, jako že to je nepostradatelný hráč a on i v té repre vypadá dobře, tak prostě mi přijde, jak kdyby v repre byl dospělej chlap, super hráč, který ví, co chce, reprezentuje zemi, je to nějaká čest a přijde do United a jsem prostě dítě, budu si nadávat, já nevím, bandáže na ruku a hrát ty a prostě budu furt naštvaný, jako. Tak já nevím, co on si představuje, prostě. To je úplně jako, vám v tom fakt nezávidím, protože bych z toho měl strašně nervy, ty vole. No, jasně. Z nich. No nic, tak o to bychom se mohli bavit dlouho o Pogbovi. Další Ten Hag uvidíme, já si myslím, že to je nejlepší, co jste mohli získat, trošku jsem naštvaný, protože jsem čekal, že přijde Pochettino, to bych vám přál velmi, ale možná protože teď dávají ve Francii 3+3 každý zápas, ta svatá trojice, tak si Pochettino udrží flek, uvidíme. Nicméně posuneme se trošku dál do středu tabulky, ty už tady velko zmiňoval, já jsem se zaměřil konkrétně na tým, který jsem já nedávno chválil, a to byl Saints. Mířil jsem po jejich 4 výhrách v řadě a poměrně úspěšnému trápení o někoho porazili. United nebo s Liverpoolem hráli remízu, nebo něco takového. Tak jsem je trošku viděl nahoře, nicméně mají 6 zápasů bez výhry a otázka, jestli se Hazen Hutl třeba může bát o místo, víme, jaký ten tým má problémy, úzký kádr a tak dále. Nicméně, jak jsi říkal, těch bodů uprostřed nebo mezi tím 10. a řekněme třeba 15., 16., 17. místem je úplně málo. A klidně se může stát, že samozřejmě ten skončí prostě 16., 17. Oni v podstatě na 16. víc ztrácejí 3 body. Jo? Takže můžou ještě dvakrát prohrát a už je pod ním jenom Everton a pak ty 3 týmy na sestup. A o Hazenhutlovi se hovoří jako, že je velmi dobrý trenér, hezký fotbal a tak dále, nicméně ty výsledky tam nejsou, tak není to úplně tým, který bychom probírali tak často, ale zase třeba jiný tým by byl rád, by byl Hazenhutl volný, protože ta nějaká filozofie německá prostě v něm je, nebo rakouská, teď nevím, jestli není Rakušan náhodou, asi není Němec. Je Rakušan. Je Rakušan, OK. Tak to je v podstatě stejný. Ne, tak je to Rakušan, ale jasný. Tak jak to vidíte? Myslíte, že třeba se rozloučej, že Hazenhutl by mohl vzít třeba lepší tým, a který by asi v mých očích měl? Tyjo, podle mě ho nevyhoděj. Bylo by to jako úplně hloupý. Samozřejmě, mně se líbí, že jako Brighton a Southampton jsou jako na hodně podobné vlně, prostě uznávají nějakou filozofii konstruktivního, hezkého fotbalu, útočného, a děje se jim vlastně to stejný, prostě nevyhrávají, no. Ale pořád jako střed tabulky, příjemnej, na sestup to zatím nevypadá, ne, pořád mají 12 bodů a Barnet 12 bodů už do konce sezóny ani nedá. Takže tam už můžou být v klidu, bylo by to hloupý. Jak dlouho je tam, to už tam taky bude hodně dlouho, ten Hazenhutl, ne? No, podle mě hned po Komanovi přišel, ne? Nebo tam byl ještě někdo mezi ním? To už je třeba 3-4 roky. I když to, jak dlouho je Mané v Liverpoolu? Protože... Už asi 4 roky asi, ne? Jo. Čiže ještě skôr přišel jako Salah? Asi neskôr. Protože já už ani trénoval Kuma v Southamptonu, ale pak šel do Liverpoolu. A tak nevím, kdy přišel Hazenhutl. 2018 skončil v Lipsku.
Okay. Takže 2018, to 4 roky, no. Ne, a jako nikdy nebyli na sestup, co se vybavuju, a prostě prezentují se hezkým fotbalem. Mají očividně na čem pilovat, prostě produktivita asi a tak. Šestku od Chelsea, to je taky hustý. Ale určitě ne na vyhazov. Ten trenér by určitě měl na něco víc, ale od Sanzenu by to bylo strašně, strašně hloupý. A myslím, že on jako spokojený, já si předpokládám. Co ty, Vilko, jak to vidíš? Za mě, nevím, či jste někdy čítali článek do Athletic, ale tam vlastně se vysvětluje, že ten Hasenhüttl má velmi dobrý vzťah so športovým raditeľom Southamptonu. Mm-hmm. A že jednoducho celý klub je nastavený na tu Hasenhüttl way. Mm-hmm. Že jednoducho zrušila sa rezerva, hráči nechodí na hosťovania. Nie, rezerva sa myslím zrušila. Robilo sa bečko Southamptonu, taký nejaký formát. Všetci sa učia iba ten jeden štýl. V akadémii sa už proste borci učia hrať futbal podľa Hasenhüttla. Nehrajú nič iné, proste makajú druh. Hráči sa vyberajú do akadémie presne, aby pasovali do toho systému. To znamená, že trošku prestrelím, ale vy môžete mať nejakú kvalitu ako mladý futbalista. Môžete byť vysoký útočník, ktorý proste dáva góly, ale jednoducho, neviem, nebudete až tak dobre presovať, nebudete až tak dobre pohybliví. A jednoducho akadémia sa tento povie, že máte, ste dobrí, ale nám nepasujete do toho štýlu. Tak ťa nevezmu. Ako trošku, hej, prestrem, samozrejme, keby ste boli super talent ako Haaland, tak ťa vezmu, hej, ale trošku tak s nadsáckou. Čiže tam je všetko prispôsobené na toho Hasenhüttla, samozrejme vždy sa dá nájsť nejaká, aj, alebo nejaký človek, ktorý je podobný Hasenhüttlovi, ale o čo mi šlo, že jednoducho, Southampton môže byť stále deviatý, oni nemajú nejaké financie, majiteľ ich tiež trošku trápia a jednoducho skončia 12. 14. podľa mňa na Southampton je to stále dobré umiestnenie. Ja viem, že raz boli 6. alebo 7. v dobe Pochettina, keď bol tam ten World Pro, Stadič, Graziano, Pele a táto sorta hráčov, Vaniama, to bola jedna generácia. Ale za mňa, keď Southampton skončí do 15. miesta, že budú 15. alebo vyššie, tak to bude sezóna, že OK. Keď už budú okolo 11. povieš si, tak to je celkom, podľa mňa aj tak by som povedal, nadštandard, lebo za mňa jednoducho, poviem to, United, Wolves, Leicester, Crystal Palace, možno tá Aston Villa, jednoducho sú týmy, ktoré sú lepšie ako Southampton. Čiže Southampton 12 až 16, 12 až 15, podľa mňa umiestnenie, kde ich očakávaš. A je to nabité, takže oni môžu skončiť kľudne 14, 15, 13, tam môže rozhodovať skóre, nebude tragédia, keď skončí 14 a 13 pre tebou má lepšie skóre. Tak akože, keď si normálne triezvo uvažujúci človek, tak nevyhodíš Hasenhüttla, pretože skončil 14 a nie 13, keď ten 13 mal rovnaký počet bodov ako ty. Môj názor teda. Rozumiem, nicméně ty si zmínil Aston Villa, což je poměrně zajímavý, tam bych řekl, že si i chválili Gerarda a tak dále, nicméně i si to říkal, poslední 4 zápasy prohry a win rate má stejný jako Magic Frankie Lampard na lavičce výborného Evertonu, tak Aston Villa 12. místo, 36 bodů, tým s obrovským rozpočtem, druhý největší město v podstatě v zemi. Asi to je málo podle mě od Aston Villa. A možná mám takový pocit, že chtěli určitě minimálně nějaký poháry hrát, možná zkusit Carabao, dostat se daleko do FA Cupu. Ta sezona vypadá v podstatě... Přišli sice o Grealishe, ale ten kádr doplnil velmi dobře. Musím, přišel Coutinho. Určitě vkládali důvěru do Gerarda, tak jak to vnímáš? Podle mě je to málo od Aston Villa a neříkám, že se budou loučit s Gerardem, to určitě ne, ale předpokládám, že ten tlak se asi bude stupňovat na jeho práci, protože s tím, co do toho pumpujou, si myslím, že kolem toho 8. 7. místa by se asi rádi pohybovali. Len prostě zase, nemůžu být všetci v prvé desiatke, to je na tomto smutné. No, jasně, no. Že my máme, povieme s tou veľkú šestku, kde očakávame, že v prvej sedmičke bude tých top 6 tímov, tak väčšinou býva. Sem tam je nejaký taký, že nejaký tím, ktorý sa tam ocitne, West Ham, Leicester, niekto, Wolves. Ale jednoducho prvá sedmička, dajme tomu nejaká stabilná,
A potom jednoducho máš tie týmy, ako je Wolves, Leicester, Crystal Palace, Newcastle tam teraz bude po novom, Everton za normálnych okolností vzhľadom na financie, tiež by si tam očakával. Takže koniec koncov si uvedomíš, že proste prvá desiatka je len nejaký pojem vymyslený a že reálne prvá trináctka je možno štrnáctka je taká, že ty vole, že nevieš, čo tam bude alebo ako to dopadne. Takže ono očakávať, že Aston Villa bude v prvej desiatke, áno, pumpujú do toho veľké prachy, ale zase keď sa pozrieš na ten zvyšok, tak tiež do toho pumpujú veľké prachy a nemôže byť každý jednoducho na tom 8. mieste. Ono je to smutné, je to tak. Samozrejme, možno sa vymení manažer, Aston Villa tam dočasne bude, ale potom príde práve na 8. mieste, ja neviem, Wolves a oni toho svojho manažera vyhodia. Taký jednoducho kolobeh, hej, že jednoducho, nemyslím si, že Aston Villa sa zastabilizuje tak, že vždycky bude 7. a 8. Budú nejaké etapy 12, 13, možno nový manažer, trošku poskočíme vyššie, zase budeme vyššie, potom spadneme, nový manažer, lebo jednoducho tá prvá desiatka je taká, že lákava, ono keď si povieš, že si skončil v prvej desiatke, tak to je také, že wow, dobre, ale môže tam byť iba 10 tímov a jednoducho 6 je zabraných, to nestane sa, alebo málo kedy sa stane, že jeden z tých 6 tímov by nebol v prvej desiatke. A potom máme jednoducho 8-9 tímov s kvalitou, ktoré bojujú o 4 posty, alebo o 3. No, musí to nejako dopadnúť, či už lepšie alebo horšie. Vidíme, Aston Villa stále na tom nie je tak zle ako Everton. Hej, to môžu byť radi. A ak to je v forme, za mňa absolútne nevadí, že prehrali posledné 4 zápasy, pretože to boli týmy Tottenham, Wolves, Arsenal, West Ham. No, z aktuálnou formou jednoducho Aston Villa nemá na to. Čo bol problém podľa mňa, to boli prehry s Watfordom, s Newcastlom, remíza s Leedsom, to je jednoducho tam to je vlastne stratených 8 bodov plus 8 bodov, pozeráme sa na aktuálne na Aston Villa úplne inými očami, plus 8 majú 44, boli by na 9. mieste. To sú zbytočné straty, ale aktuálna Aston Villa to, že prehrá s West Hamom, Arsenalom, Wolves a Tottenhamom, to nejako očakávaš proste, že možno ďalšiu sezónu, keď do toho napumpujú peniaze, povie si, no tak mohli by z toho urvať nejaký bod. Ale na to, v akom sú rozpoložení, tak jednoducho to sú 4 zápasy a vo všetkých by som dával zrejme možno X-ku alebo proti Aston Villa. Takže neviem, aký tam má teraz Aston Villa los. Priznám sa, či je nejako náročný. Leicester, Norwich, Burnley, Liverpool, Crystal Palace, opäť Burnley a City. Tak očakávať môžeme výhry, teda aspoň ja by som očakával Norwich, Burnley a Crystal Palace, keď chcú útočiť na prvú desiatku, tými ako Crystal Palace by mali porážať. Hej, lebo to je proste, za mňa Crystal Palace priamy konkurent Aston Villa o umiestnenie. Tými na rovnaké úrovni, aktuálne. OK. Dané, co ty? Já si taky vůbec nemyslím, jako že by to měl být problém pro letošní Aston Villa právě po převzetí, že Arda to naopak je pořád o dost lepší, než jsem očekával. Takže pořád mám v sobě tu zášť nějak. Takže já si myslím, že v pohodě. Ty jsi říkal, že do toho napumpovali hodně peněz, ale to je všechno pořád, že jo, z Jackieho. Takže... No jasně, ale jakože prostě posiloval. A všeobecně, aj pred Jackiem tam posilili, kupili Wesleyho, ak sa nemýlím, a investovali tam snad 160 miliónov. Po postupe tam boli akože veľké prachy. Jo, tak oni jako do toho dokážu něco dát, ale jak říká Velko, no, jako v top 10 může být jen 10 týmů a letos to je Crystal Palace, který prostě mají výbornou sezonu pod Patrickem Vieirou. A ale stále môže skončiť aj 15. hej? Ako dlhodobo sa pohybujú okolo toho 10. miesta, sú stabilní, dá sa povedať. Je to jen obot, ako ve finále. No, je to, ale akože Crystal Palace je dlhodobo okolo toho 10. miesta, podľa mňa. Že tam sa držia. Jo, že nepadli asi nižšie ako 12, podľa mňa. Ale koniec koncov vidíme, že teraz sme sa bavili o akom týme, že sa vyšvihol. Tottenham sa vyšvihol, alebo práve ten Leicester sa vyšvihol. A kľudne sa môže stať, že teraz ten Crystal Palace sa nevyšvihne, chytí fazónu ako Aston Villa, alebo Brentford kedysi, alebo neviem, alebo Southampton. A zrazu aj z tej stabilnej desiatkovej sezóny, hej, bude sezóna 15-ková. To sa kľudne môže stať. Proste to sú tri body. Ešte bych chtěl říct, ja hodne často hodnotím ty manažery, ktorí byli jakoby... dosazení v průběhu sezóny až od té další sezóny. Já jim dávám
právě ten zbytek sezóny, nějaký čas na nějakou synchronizaci s tím týmem, na vybudování své ideologie, zasazení toho stylu hry, co chtějí hrát, ale samozřejmě jako výsledky v nějaký rozumný míře, což jako Gerard relativně má, pořád se posunul jako od té doby, co, co nastoupil, takže uvidíme, jak to bude příští sezonu, to stejný jako s Evertonem, pokud si tam nechají Frankieho, což jako zatím nevypadá moc pravděpodobně, ale podle mě, když prostě Everton nesestoupí, jak by mu ještě tu sezonu mohlo dát, to by bylo strašně unáhlený rozhodnutí. Mimochodem, všimli jste se, že Dele Alli jako vůbec nehraje. Všimli, no. A nehraje ani Van de Beek, ale on je zraněný, ne? Teraz já, ano, Van de Beek je zraněný. Don je zraněný, ale... Don je zraněný, on se zranil, myslím, že to bylo dva zápasy dozadu, mal nastupit v základě a zranil se při rozcvičce. No, ty prostě jako nemůžeš, když jsme se o tom tady bavili, jako ty potřebuješ nedostávat góly, potřebuješ prostě zachránit ten tým od sestupu, což v první řadě je samozřejmě hrát na jistotu vzadu, takže nemůžeš poslat do zálohy, já nevím, Dele Alli, Van de Beek a, jak se jmenuje, ten týpek z Barcelony. Kurva mi vypadlo jméno. Dyně. Jak si zlomil ten kotník, Kosona. Gomez. Gomez, no. Tak to je jako, to seš freestyler, že jo? Jo? Nebo Alan sám tam taky neubrání, já jsem to vůbec nechápal přestup toho Dele Alli, protože mi přijde, že jeho ten fotbal už jako vůbec jako nezajímá poslední dobu, no. Takže... To na, já jsem dneska četl nějaké vyjádření od nějakého analytika, že kdyby prehrál v City nebo v Liverpoolu, tak je to mega dobrý hráč. Ono, ono to je také, že jednoducho vždycky ten hráč, který mal nějaké dobré sezóny v tom top klube, Alli mal, tak vždycky dostane možnosť v tom klube druhého sledu a buď úplne vyhorí a už sa naňho totálne zabudne, alebo jednoducho dokáže na tú kariéru ešte nejako naviazať a nejako pokračovať. Spomeňme si napríklad alebo nejaké mená, či mi napadnú z United rýchlo. Napríklad Michael Keane odišiel z United, nedostal šancu, ale udržal si level hráča Evertonu, bojoval 8. miesto. Potom bol Cleverley, ktorý spadol na úroveň, že išiel až do Watfordu. Hej, že jednoducho aj ten Everton. Rooney to isté. Držal sa v United, už na to nemal, šiel do Evertonu a videli sme, že po roku či po pol roku odišiel do DC United. Hej, a reálne tie výkony, ktoré predvádzal v United, už boli na to, že on nemá na Premier League celkovo, ale jednoducho mal nejaké veľké meno, mal za sebou nejaké sezóny, tak tie mužstvá sa nejako snažia možno vyťažiť z toho mena a možno sa snažia tú kariéru nejako naštartovať. Niekedy to vyjde, niekedy to nevyjde. Čiže nemohli sme očakávať, že Alli jednoducho pôjde do druhej ligy, alebo že pôjde do zahraničia hneď. No asi. Nejaká medzisastávka dávala zmysel a buď sa chytí, alebo nechytí, zjavne sa nechytil. Je to třeba jak s Coutinhem, že? Který byl v Liverpoolu výborný, pak v Barceloně v podstatě, kdyby neměl za sebou tu historii, tak by ho v životě Bayern si nevzal na hostování a vrátil se a zase Barcelona nic nehrál, přijde prostě do Aston Villa a zase hraje dobře. Prostě je to o tom, že dostanou tu šance. No. Někdy ten presun toho menšího týmu, kde ti prostě dôverujú, ti pomůže. Ale nie, to vidíme, že minulost často hovorí, že ty kluby se moc spolíhají na nějakou nostalgii, naivitu, a podobně, a že jednoducho, například ten Rooney, to fakt, já vím, že my to často s Lukym hovoríme vo svojich podcastoch, ale fakt ten Rooney, který byl v United posledné roky, byl katastrofální už futbalista. Fakt, on byl hrozně slabý. A jednoducho to člověk musel vidět, že on nemá na level Premier League. Nemal na to prostě, už nie. Ale prostě Everton ho vezme, lebo odchovanec, alebo je to Rooney najlepší strelec Anglie a Rooney najlepší strelec Manchester United, tak nemôže ísť jednoducho hrať do Ameriky, keď má stále 29 alebo 30 rokov. Nemôže. Aj keď úrovňou tam už bol, ale nemôže. Tak oni povedia, no tak vezeme Rooneyho, pre nich je to nejaký marketing, pre nich je to nejaký status, hej, že podpísali sme Rooneyho, ale vidíme, že dopadlo to zle. Ale vraj, určite nájdeme aj nejaké prestupy, kedy hráč naštartoval kariéru. Popravde nenapadne mi teraz žiadny. Ale určite sa nejaký lavičkár z veľkého týmu presadil v menšom týme, do ktorého prestupoval.
Určitě najdeme, nenapadí mi teda fakt nikto. No já myslím, že to jako je prostě úplně klasická křivka a klidně v český lize, slovenský je to úplně jedno, prostě jakože, prostě je to tak, no. Tak oni zase ty hráči říkají, že prostě v těch top týmech máš úplně jiný přístup trenérů, těch spoluhráčů, že jo, snaží se soupeřit vlastně konkurence obrovská na každém postu, určitě ty tréninkové střediska v těch top týmech musí, i když v té Premier League si myslím, že to je už dneska dobrý všude, ale musí to být znát, no. Třeba ve Španělsku si myslím, tam ty menší kluby opravdu, to tréninkové středisko prostě je úplně něco jiného, než když přijedeš třeba Kennedy, vím, že říkal v rozhovoru, že v Chelsea co všechno je, a pak hrál za Granadu a říkal, že mají prostě jedno hřiště oni, jedno ženský, jedno mají prostě tam junioři a v podstatě to byla nadsázka, ale je tam strašný rozdíl v tom, že jo. Takže pak je napadí mi možno Tielemans, tak rozdumujem, který išel do Monaka, které malo trošku jiné ambície svojej doby. Mali nejako atakovať titul, úplne tam vyhorel, šiel do Leicesteru, ktorý bol dobrým ústom, ale jednoducho, keď si porovnáme Monaco, do ktorého prestupoval Tielemans, a Leicester, do ktorého prestupoval Tielemans, tak to už fakt boli trošku iné úrovne. A on dokázal naštartovať kariéru a vieme, že Tielemans teraz pôjde do veľkoklubu. Hej, ale on mi tak napadol, ale neviem, je tam ešte taký niekto, čo tak chytil. No, tak třeba, jako myslíš Premier League? Nemusí být Premier League a možná i no vo světě, ale hráč, který šel do nějakého menšího klubu s tím, že no mal nějakou dobrou sezonu v tom velkoklube. Třeba potom André Silva šel do Frankfurtu a 35 gólů, že mám kolik. A byl no, v ACčku, v Sevilla. V ACčku mu to moc nevyšlo, no. No. Alebo Immobile například, ten Češ šel do Dortmundu, tam vyhorel, vrátil se zpět sice do toho Lazia a dával bomby. Hej, ale že ten level toho Dortmundu, který mi tak neprišiel až... On byl i v Seville, ne? V Sevilla a taky... Aj v Sevilla, áno, áno, a tiež vyhorel. No, asi no. No, takže tak, no. OK. To by bylo úplný dno tabulky. Já jsem si tady napsal, kromě Evertonu, který teda zvítězil nad United, poměrně překvapivě, tak Watford s Norwichem za mě jsou první dva... už bych řekl, že i jistý sestupující. To je prostě... i když Norwich remíza, výhra, dokonce porazil teda Barney, což až se je poslední skřička naděje, se možná myslím, že bys to mohlo povíst, jenomže na Everton ztrácejí 7 bodů, Everton má zápas k dobru, mají 7 zápasů, to by podle mě nereálný, takže Norwich jasnej a Watford na tom úplně stejně. Hráčská kvalita není, trošku nechápu doteďka, proč Dean Smith šel do Norwiche, myslím si, že měl určitě na lepší tým, ale to je jeho věc, takže... Zostupia, podle mě ho zřejmě nechají, aj tak zostupia, Norwich klasicky postupí a Dean Smith za tu sezónu v tom Championship, která je náročná, možno si ten tým vybuduje už nějak podle seba. Je to možný, no. To mi tak dávalo, že že nechceli si ho nechať utiec, možno už aj rátali s tým, že zostúpia, však oni nemali ani výhru, ak sa nemýlim, no, alebo jednu výhru. Hotový, no. Boli úplne hotoví a možno podali tým, tak Dean Smith je voľný, nezachránime sa, ale proste musíme ho zobrať. Hej, takže no, Watford, možno z takého smeru, no. Ty si vzal Roye Hodgsona, to myslím si, že je takový spíš důstojný dohrání sezóny a tam s tím nikdo nepočítá, no. Otázka Burnley, Everton. Jo, tak vyberat si mezi hnitým kuracím a s hnitým bravčovým mesom. Co dan, jak to vidíš? Já nemám rád obidva. Jasně, no, já taky ne. Je mi to jedno, upřímně. I když podle mě, no, v tomhle rozpoložení má Everton prostě tenhle tuhle šanci na to překvapení, co se právě stalo proti United, že ukopou nějaký ogol, prostě nějakou ogol výhru nad nějakým týmem. Já se jdu podívat, proti komu ještě hrál, mají Leicester, Liverpool. Everton mají náročný. Chelsea, ježišmarja. Oni mají šílený úst, no. Leicester a Arsenal, no to není hezký. Oni se trošku teraz nahypovali tou výhrou nad United, ale jednoducho stále to mají extrémně náročné, ale že brutál. Oni klidně můžou 8 zápasů prehrať. Já si jako myslím, že... Z druhou stranu, ale hrajou s Watfordem. To jsou ty 3 body, které možná zachránějí tu prdel, protože Burnley nemá těžký soupeře, má tam Watford, ale
potom, nevím, prostě to Barnley je takový nevyspytatelný, ale to, jak je porazili 3-2 ten Everton, otočili vlastně z 2-1 na 3-2, tak jsem si říkal, tak to je hotový, Everton jde do hajzlu a měl jsem z toho takovou vnitřní radost a potom United a myslím si, že teď tam jsou 4 body a to můžou být ty 3 body navíc, který je prostě posunou, nebo je nechají v té Premier League, protože Everton absolutně podle mě nemůže vyhrát víc než jeden zápas. Nevěřím, jako hele, to... Já si myslím, že jo. Já si myslím, že určitě ne. Jako to prostě nebylo, že by Everton hrál dobře. To bylo, ty United hráli tak strašně špatně. Já jsem, to jsem neviděl prostě, jako jak z toho mám radost, když jim to nejde, tak tohle jsem si říkal, to snad není možný. A mě to i v tu chvíli bylo jedno, protože bych tomu Evertonu přál, aby prostě se sklouzli pod tý skluzavce dolů. Ale to jako nejde. A oni mají prostě Leicester, Liverpool, Chelsea. Ten Watford porazej, Brentford nevím, chytil formu, Crystal Palace určitě ne, Arsenal, těžko říct, to už ani nebude možná důležitý, protože to je poslední zápas, i když v té záchraně to asi důležitý bude. Takže já prostě věřím tomu, že tato výhra na United je zachrání Premier League. Já si taky myslím, že ve finále se Everton zachrání, ještě právě něco takovýhle haluzáckýho okupou. Nevím, za mě nevyspytatelnost Barnley, podle mě dost na, podle mě jakože... dává možno výhodu. Barleyman je lepší jako survival instinct v Premier League. To je to tak? Prostě, a ďalšia vec, jednoducho, oni, my si povieme, že majú Wolves, ktoré je 8, ale oni to Wolves doma vedia poraziť 2-0. No jasne, no. No 1-0. Proste, alebo jedna. Ten štýl, ktorý hrá Barn, je fakt špecifický a majú tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zápasov a ja si popravde myslím, že oni z tých 8 zápasov kľudne môžu 3 vyhrať. Ty vole. Fakt, akože poraziť Watford, poraziť Aston Villa, poraziť zase Burnley, či pardon, zase Aston Villa majú dvojzápas, a poraziť Newcastle, a ty Newcastle, kámo, vedia poraziť. To ono je také, a kámo, aj ten West Ham, alebo aspoň uhrať X-ku. Za mňa fakt ten štýl futbalu, ktorý má Sean Dyche, je proste taký, že dokážeš poraziť kohokoľvek a z 8 zápasov za mňa 3 výhry v závere sezóny. Totálny, no. Úplne v pohodičke 3 výhry môžu byť. A 3 výhry, nehnevaj sa na mňa, ja neverím, že Everton to dokáže tromfnúť. Tých 9 bodov. Že tam je strašný Everton rozdíl stačí 2 pořád. Tam je strašný rozdíl v tom, že prostě Burnley tohle hraje každou sezónu 5 let. Jako. Prostě furt, stejně, kromě té jedné sezóny, kdy byly nějaký 11. nebo 12. Tak v Evropě boli, ne? Neboli no. V Evropě Burnley? To no, kámo, to mi neříkej. Nebolo Burnley v Európe? Ja mám taký pocit, že... Mne sa zdá, že jo, boli v Európe, mne sa zdá, že v Európskej lige boli, kámo. Nek, fakt jo. Tyvo, tak to sa nejdu podívať. Čkej. Európska liga, jo, bylo... Určite áno, no určite jo, áno. A... 18-19. No jo. Ale neviem, či to bolo cez nejaký pohár, alebo že sa tie nejako posúvali tie FL Cupy a takéto veci. No to tam... A skončili 8 alebo 9. To sa to tam nejak posúvalo, pretože Chelsea vyhrala Európsku ligu, že jo. Ligu mistrů vyhrál Liverpool, pokud se nepletu. Jo. A tam se to nějak celý odsouvalo, no. A oni byli no právě do toho ještě vyhrá v FA, do toho ještě vyhrá v FA Cup, někoho, kdo už je v té Lige mistrů, tím pádem se uvolní místo, nějak se to posouvá, ne? Tam ještě tyto místenky a pozerám, oni byli fakt vysoko vtedy, že oni byli reálně v evropské lize, no. Skončili na 7. místě, chlapci, 7. místě. No teď to koukám, oni asi postoupili. Oni tam išli, no asi cez nejaký posun, FL Cup alebo niečo, ale boli tam, no. 7. miesto Burnley, 54 bodov. To majú skoro víc úspechu než Manchester City, ty vole, v Európe. No tak. Tak ešte, že už je to za náma, Burnley, Európe nechcem. Ne, takže dobrý. Tak, ale co je prostě hlavní výhoda je, že oni to umí hrát a Everton podle mě drahý hráči, vysoký smlouvy, nedaří se jim, že je to prostě na tu hlavu, to Burnley může být daleko líp připravený podle mě. Určitě. Než... No, Burnley má větší zkušenost na záchranu. Přesně, no. Škoda, že, strašná škoda, že spolu nehrajou ještě zápas, to byl podle mě jeden z nejhorších, nejlepších zápasů v sezóně, prostě. Podle mě oba dva týmy, extrémní beton. Samý pitky, žlutý karty, to bych se strašně rád podíval, no, škoda. Nevadí. OK.
co jsem k tomu chtěl dodat, můžeme rovnou přejít ke Crystal Palace. My jsme tady trošku, nebo Vilko trošku zmiňoval, že Vieira odvádí dobrou práci, já jsem mu teda absolutně nevěřil, protože v Nice to bylo něco příšerného. A to Nice měla a má jeden z těch lepších týmů ve Francii. A pro tu francouzskou ligu je typický prostě, že i ty slabší týmy hrajou hezký fotbal, padají góly a co jsem já viděl nějaký sestři, nemůžu říct, že jsem sledoval Nice ve Francii, to určitě ne, ale vím, že s tím byli velmi jako nespokojení a i on, tam byly nějaký rozbroje v klubu, často třeba střílel hráče po 15 minutách, hodně hráčů s ním nějak nesouhlasil a tak dále. Pro mě velmi překvapivý, protože Vieira, že jo, Francouz, trénuje doma, velká podle mě legenda francouzského fotbalu, zkrátka to nesedlo. Vůbec jsem nevěřil, že Crystal Palace dokáže zvednout nebo vůbec s nima hrát i poměrně zajímavý fotbal, protože on teda přišel dřív než tam, přišel Guehi s Gallagherem a v tu dobu ten tým byl v absolutním vlastně přerodu, kdy jsme se tady, pokud si pamatuju, bavili, že bychom to Lamparda neposílali, nebo jsme se bavili s někým jiným, protože tam ten tým se bude muset celý překopat. Byl tam obrana přestárnutá vlastně. Do toho koupili nějakých pár mladých talentů, Oliseho, teď přišel na hostování Gallagher z Guehiho, z Chelsea, s mladýho stopera, už je kapitán. Eduarda vlastně koupil ze Celticu, takže poměrně příjemná práce klubu a ještě o to příjemnější práce Vieiry a plus teď teda se utká v semifinále FA Cupu, což je velký nadplán podle mě pro Crystal Palace proti Chelsea a Vieira se tam nechal slyšet poměrně takovým zajímavým názorem, že se mu nelíbí, že nemůžou ty hráči hrát proti svému mateřskému klubu, kdy prostě asi nejlepší hráč Crystal Palace, Conor Gallagher v letošní sezóně nemůže hrát proti Chelsea, protože patří Chelsea, která by tak samozřejmě byla proti sobě. Tak Dane, jak ty hodnotíš práci Vieiry a plus se můžeš vyjádřit k tomhle jeho názoru, kdyby se mu líbilo, aby ty hostující hráči mohli hrát proti svým klubu? Za mě úplný překvapení. Já jsem přesně věděl, jsem Slavě hrál proti Vieirovýmu Nice, to bylo strašný. Nepěkný fotbal, žádná konstrukce, vůbec se mu nevěřil, hlavně, že mají do týmu jako je Crystal Palace, který jako už je dlouhodobě ve středu tabulky v Premier League a nezapadalo mi to do sebe. Každopádně 10. místo, skvělý. Celkově proti Crystal Palace jako fanoušek City jako nesnáším hrát, to je nechutný, letos se to opět potvrdilo. 2-0 jsme dostali. 0-0, pardon. Jsme remizovali. 2-0 jsme prohráli s někým jiným, už nevím. Názor ohledně hostování, já si stojím za tím, že kdo vlastní hráče, ten určuje podmínky. Jakože, ať si tam do té smlouvy napíšou, co chtějí, jestli jako mají někam hostovat, ať prostě si to nadiktujou, je to její hráč, no s tím ve finále nemůže nic dělat. Samozřejmě, že by to bylo super, dřív to je to téma pro ty velký kluby, co mají hodně týmu a hodně hráčů na hostování v Premier League, ale na to už jsou ty regulace, že můžeš mít asi nějak dva v jednom týmu v Premier League nebo něco takového. Což je dobrá regulace. V České lize to byl hodně velký problém, že Slavia posílala hráče na všude možně, si pamatuju. Na sever hlavně, no. Taky se to řešilo v tom Liberci, že půlka týmu pak nemohla hrát. No právě, že mohla. Byli v zápase, kdy je nechali hrát a to se normálně nešlo. Ty hráči přemotivovaní chtěli se ukázat, i zranili ty hráče současný té Slavie. Takže já jsem to viděl. Já jsem tam byl. No, i pro ty hráče prostě to musí být jako náročný si říct, jo, chci se ukázat a teď vlastně zase i nechci porazit, jo, ten tým, protože ježíš, co se stane, když prostě Chelsea nepojde do FA Cupu, já třeba půjdu na penaltu, jo, je to takový strašně... Já si myslím, že to dává smysl, že to takhle funguje, samozřejmě ty manažery to asi vytáčí, protože Gallagher je určitě klíčový hráč momentálně v jejich kádru, ale je to tak, jak to je, prostě museli s tím počítat, když podepisovali tu smlouvu na hostování, no tak víte. Velko, co ty, jak odnožíš Patrika Vieiru?
Za mňa brutálne prekvapenie. Fakt brutálne. Ja som si myslel, že už že proste Viera bude jeden z prvých manažerov, ktorý poletí. Nestalo sa. Záhada, ale sadlo mu to dobre. Omladil za obranu stopérov, tam bol dlhodobo problém so stopérmi. Priviezol zaujímavých hráčov, mladých hráčov, výborne mu vyšiel Gallagher. Takže fakt asi, keby som povedal, že kto odvedol výbornú prácu z manažerov, samozrejme tá prvá šestka, hej, tá, ale no prvá, ani z prvej šestky nemôžeme všetkých označiť, je odvedli super prácu. Ale jednoducho Vieira odvedol fakt super prácu, za mňa brutálne prekvapil. Hej, takže toto asi by trebalo povedať. No a čo týka toho nastavenia tých hráčov, že či môžu, nemôžu, na jednej časti súhlasím s Danom, že jednoducho nastavuje si to klub, hej, že má nejaké podmienky, ale ak ma pamäť neklame, tak fakt sa to robí asi iba v Premier League. Pretože spomeniem si teraz na Real Madrid, ako tam proste Kubo za tú Majorku hral proti ním. A nikomu to nerobilo žiadny problém. Jenomže takže to víš, že príde mi to ako hráč, víš co? Podľa mňa. No to je o to, to, je o to ohrozenie, ale fakt mi to príde ako, že alebo ten Coutinho za tú Barcelonu, spomínate si Liga majstrov, ešte tam dva fíky dal. Neviem, ako mi to príde tak, že ale to je v Bayernu, ako ono je to na ligu väčšinou napsaný. Jenom. To neviem, na čo je to napsané, ale chápeš ma, že proste nemôže nastúpiť k tvojmu týmu, je také asi iba v Premier League sa to robí. A za mňa, ako čo ja viem, ako tak z toho týmu, čo to hostuje, tak samozrejme nechceš do budúcna posilovať ten tým, takže by si tam ten hráč hlavne rozvíjal. Zas pre toho hráča je to nejaká motivácia, ukázať sa pred svojimi, získať nejaké ďalšie minuty. A na ten rok proste patrí tomu týmu, takže zas prečo by nemohol hrať proti svojim, no. Neviem, ja na to asi nemám nejaký názor konkrétny. Také sú pravidlá, jednoducho keď ten hráč, keď to Crystal Palace podpíše takú zmluvu, rátajú s tým, tak sa potom nemôžu na to vyhovárať. Asi takto by som to povedal. Ale podľa mňa by nebol absolútne žiadny problém, keby proste ako v španielskej lige ten hráč proti tomu týmu hral. No a čo? OK. No ja teda bych rozhodne nechtěl, aby hrál, ale ja som na to zvyklý i z tej českej ligy. Práve Chelsea akoby to posílá to dost a nevím, přijde mi to jako zrovna takhle v tom poháru to chápu, třeba Bro bych klidně nechal hrát v tom souzem, to proč jako ne, ale chápu prostě ty kluby, že se jim to jako nelíbí a dává mi to i možná větší smysl, než aby je nechávali hrát, prostě přece neposíláš hráče hostovat, aby tě zničil potom. Můžeš si říct teda OK, tak jsem debil, že jo, nechci v klubu, že jo, a teď mě tady on dal dva goly jako Coutinho, ale nevím. Jako mně to přijde prostě dobrý pravidlo a dává mi to smysl z hlediska toho klubu. Samozřejmě, pokud bych byl fanoušek Crystal Palace, tak bych byl zase naštvaný asi na druhou stranu, že můj nejlepší hráč nemůže hrát, protože nám vlastně nepatří, ale zase je to něco, s čím ten klub musí počítat. Jde na hostování, ten hráč není tvůj, ty ho máš rozvinout, on ti pomůže, pomůže ti třeba to zvednou na chvíli a tak dále, takže za mě je to prostě spravedlivý, tak jak to asi je momentálně. A neměnil bych to, nicméně jedna z posledních rubrik tady je, že jsem nedávno zahlédl, že Haaland se údajně měl domluvit se City, má tam být cena výkupní, což je teda 75 milionů plus stejný peníze pro agenta a pro rodinu, to je dalších 75 milionů plus plat 30 milionů ročně, což je teda opravdu pohádkový a možná to je větší plat, než má třeba zrovna Southampton na všechny hráče, ani bych se nedivil. A což není tak důležitý, Dané, asi, nebo takhle, myslím si, že každý fanoušek top týmu tak sní o Haalandovi, nicméně ve mně, čím víc na to City koukám, je to strašný kliše, otřepaná fráze, otázka, potřebuje vůbec toho útočníka. Já si myslím, že Haaland samozřejmě ty góly schopný dávat, ale představa, dneska se budeme všichni dívat na City proti Atletiku, jak ty bys si představoval, že v dnešním zápase byste využili Haalanda, když víš, že budou hrát 9-10 hráčů ve vápně a Haaland mi nepřijde, že je ultra dobrý hlavička. Spíš je to takovej určitě lepší
na míči než Lukaku, ale taky tahavý hráč, takový bulldog, hlava dolů, vymete to z protiútoku, z každý v podstatě pozice, ale když okolo něj dáš 10 hráčů Atletika Madrid, jak bys využil, jak bys ho využil Manchester City? On si zvládne hlavně jako odstavit tělem, podle mě tam to je hodně důležitý v takovejhlech zápasech, jakmile dostane nějaký dobrý pas prostě do nohy, odstaví si tělem, udělá kličku na druhou stranu a vystřelí, umí prostě vystřelit jako z jakýkoliv pozice ve finále. A chce střílit, prostě má ten čich, má ten tah na tu bránu, což my jako potřebujeme ve finále. Proti týmu, jako je právě Atletico, Chelsea, Spurs, tyhle ty, co nám prostě nesedějí, on tam je ten, však jste viděli určitě fotku právě z toho prvního zápasu s Atletikem, kdy Atletico mělo asi 6 hráčů ve vápně, ve velkém vápně, a my jsme neměli ani jednoho, ale tam. No a právě, že to je takový automatismus, jak říkal Vilko nedávno v podcastu, že ty hráči, který má Guardiola, že by nikde jinde takovýhle tým nebyl tak dobrý, jako je v City. A já to druhá vím, věc. Já to vím z té Chelsea, nebo takhle, jestli Chelsea se nezměnila kvůli Lukakuovi. Chelsea měla Tuchla, něco jim tam funguje, vrátil se do základní sestavy Havertz a Chelsea dominuje Realu Madrid v podstatě celý zápas. Vytvoří si 60 střel za čtvrtfinále Ligy mistrů. Říkalo se loni, hlavně v lize, že Chelsea bude top tým, úplně ten mega top, když přijde útočník. Přišel tehdy, řekněme, top 5 útočník na světě, Lukaku po životních sezónách v Interu, přišel ten útočník a vlastně úplně k ničemu. Jo, chápeš, jo. Jak to myslím? Ještě chápu, jak to myslíš, ale tady je ten faktor Guardiola, že on si ho prostě přepracuje. Já ti říkám, že kdyby přistoupil Haaland do City, tak za rok ho prostě nerozpoznáš od toho Haalanda, co prostě dával průměru 2 góly na zápas Dortmundu. To bude úplně jiný hráč, on ho naučí do kombinace, on pravděpodobně z něj udělá takovýho mohutnějšího kombinačního Aguera, prostě, že takovýho to třetí křídlo, který prostě bude dělat náběhy ze středu. A to my jako momentálně nemáme ve finále, protože ta falešná devítka se točí pořád dokola. Tam se točí na těch křídlech, je to takový, že proti těm velkým týmům, který prostě mají 3 stopery, tak ta šířka nestačí, na co jako my hrajeme ty křídla. K těm spekulacím, je to pořád spekulace, jsem teda ještě neviděl jako žádný nějaký ověřenější článek, přesně. Pořád nic. Ona hlavně jde o to, že oni odpadávají ty konkurenti, ty jiný týmy jak odpadávají, oni se odřezávají ty ostatní týmy, kam by Haaland teoreticky měli, takže novináři, aha, tak to prostě si ty dává největší smysl, začneme o tom psát. Okay, já jsem dva podcasty zpátky říkal, jako jak až moc divný je ticho na to, že za 3 měsíce prostě střídá tým Erling. A najednou jsem to spustil, očekávaně, plat nechutnej, nechci se vůbec bavit, Traoré je úplný magor, ale ve finále, jestli nám a já jsem teda zase čet, že by to mělo být na stejno s Kevinem, ten plat, což by mi nevadilo. Asi. Každopádně já jsem pořád pro Haalanda. Čet jsem teď od Liema na Twitteru, že po zranění jeho, já nesleduju Dortmund tolik, že po zranění jeho forma není taková, ale jakmile my všichni jsme prostě viděli, co on dokáže, tak víme, že Pep prostě dokáže z těch hráčů vytěžit to nejvíc. Ještě víc, než ukázali. Toho já se vůbec nebavím nějakého poklesu formy. Takže já jsem pořád pro příchod určitě. Já si osobně, můj takový zajímavý názor je, já si myslím, že třeba v United by Haaland byl možná i platnější než City, možná i ze začátku určitě. Z začátku jo, ale po přepracování Haaland prostě bude ještě lepší hráč. Ten přestup tam nevidím moc reálně, pokud je pravda, že se říkalo, že ten jeho tým Haalanda, rodina, agenti a tak se rozhodnou i podle klubu. Nevím, jak moc je hrdej Alfie Haaland, který mu končil kariéru Roy Keane. Velko, pokud se nepletu, jestli to nebyl někdo jiný. Byl to Keane. Mně se právě zdá, že já jsem někdy čítal, já jsem to neoveroval, ale že je to mýtus. Okay. Z toho důvodu, že ono tam sice Keane sundal brutálně na to koleno,
ale že Alfie končil kvôli kolenu, nie tomu, ktorému tomu rozbil Keane, ale kvôli druhému. Okay. Toto je moja verzia, ktorú ja akože som počul ako posledné, ale ono dosť sa to rozpráva, že Keane mu ukončil kariéru. Ale pokiaľ moje zdroje neklamú, tak to pravda nie je. No, ono tam bylo mezi nimi aj potom dusno, mám pocit, že si nejak vyměňovali názor asi přes noviny někdy, nebo něco takového. Jo, jo, jo. Keane povedal, že to neľutuje a tak ďalej. No, jasně, jasně. Nicméně dovedeš si představit, že byste ho koupili, Haalanda? Protože přece jenom... Viem United... si predstaviť, že United zaplatí tu sumu. Viem si predstaviť, že United mu dajú nezmyselný plat. Jasne. Neviem si predstaviť, že by Haaland chcel ísť do United. Okay. Ja, práve kámo, tam je proste to, že z, mora, jako z logického hlediska, co sa teď teoreticky môže stáť, že fakt teda Leva pôjde do tý Barcelony a jako Bayern to zaplatí. A jako jo, dejme tomu, německá liga, komfortní zóna. Leva nepôjde do Barsi. Já vím, říkám, a právě proto já jako to říkám, co se může stát, aby nešel do City. Pak se může stát, že Mbappé zůstane a bude do Realu, ale to je tak jako všechno. Jako Real je taky velmi chápete, já se snažím jen jako vidět ty ostatní možnosti mimo City pro něj. A pro mě United není jedna z nich prostě. Není, ako finančne áno, tam myslím si, že United je na tom veľmi dobre, tam, že veľa tímov ich netromfne. A co pustíš ako Ronalda Cavaniho v jednom lete? Cavani ide tak či tak, ide Martial, tak to je skoro potvrdené, ide Martial, ide Lingard, Rashford chce odísť, lebo nehráva údajne podľa jeho slov a Greenwood je v base. No, čiže keď sa na to reálne pozrieš, ostane ti do ofenzívy... Je to jedna hrota, chceš, aby ti hral... Budete hrať na dva hroty, jo? Nebo co s Ronaldo? Tak Rangnick hrál na dva hroty. Ronaldo vždycky môže byť falošný ľavý krídelník. Nie je to moja preferovaná voľba, ale môže hrať. A keď sa na to takto z logické povieš, pozrieš, tak Haaland je budúcnosť, Ronaldo nie je budúcnosť. Co ja viem, tak Ten Hag v živote nehral 4-3-3. Právě hrál 4-3-3 nebo 4-2-3-1, no, nikdy nehrál na dva hroty. Ale víš co, nemůžeš prostě držet Ronalda, když máš šanci hrát Haalanda, jakoby za mě. Víš co, prostě... Jo a... Nebo držet, jakože... Já jako, si že... nevěřím, že on odejde po roku, ale Ronaldo, jako ono je to strašně, jako ono není tak jednoduchý se zbavit takovýhle jako no, hráčku. Tak, jako ale vravím, ale jednoducho můžeš hrát jinou formáciu. Môže hrať niečo iné, len mne ide skôr o to, že proste ofenzíva United utrpí v lete brutálne. No ako spíš tam odíde Cavani, Lingard, že... Martial, ostane Sancho, Elanga, Bruno, Ronaldo. Štyria hráči na 4 posty. A proto si nemyslím, že jeden hráč za tolik peněz vám vyřeší problém na pozici, jako kde už máte Ronalda, než investovat do dvojky na hrotu, levý křídlo, chápeš? No, že víš, prostě... tak, já to zas, takhle, já si pro ní za ně myslím, že Haaland tu Chelsea United nevybere, ale vem si, koho dneska koupí za dvojku, za toho Nuneze prostě, který ani není tak čistá devítka, Benfice, tak taky za ně budou chtít 60 mega, 50, víš co. A máš prostě jako... Ale Nunez určitě není dvojka, Nunez kamkoliv půjde, tak bude hrát základ, on už jako prostě... Nemluvím jako typ Nunez, jako typ mě nenapadne jméno, co by mohl chtít dělat dvojku do do United. Třeba, jo, Gareth Bale, vole, nebo... No nic, no, možná Calvert-Lewin by mohl, no. Že vydržíš rok za Ronaldem a pak budeš rád jedničku klidně v United, to by na to možná měl. No nic. S takou formou asi nie, ale... No jasně. No. Nebo ukázal, že už vie, a právě, jako jsme rozprávali, že ty hráči, kteří hrali dobre, potom sedeli a išli do toho slabšieho týmu a buď zažerili alebo nie. Calvert-Lewin môže byť presne ten prípad hráča, ktorý mal dobrú sezónu, potom mal veľmi zlú, ide možno v pozícii, kde sa od neho až toľko neočakáva a kľudne môže zažiariť. Takže Calvert-Lewin do United, prečo nie? Dobre. Zvlášť, ak zostúpia. No jasne. OK, tak fajn. To by bylo, uvidíme, kam se to dostane. Nakonec jako klasicky pro vás máme připravenou rubriku, tentokrát je to 11 Premier League z nejhorších přestupů, co se tam kdy udály. Jo, znamená to, nemusí to být napříč kluby Premier League, ale prostě, že někdo přišel do Premier League a byl strašný. Jestli já bych teda začal,
já tady mám spoustu mých kamarádů z modrýho klubu. A to mám všechno modrý skoro. Na hrot jsem dal Andy Carroll, Fernando Torres. Do zálohy jsem postavil Di Mariu, Drinkwatera, Sancheze a Markoviče z Liverpoolu. Ještě jsem přemýšlel tam na cpu Bakayoka, ale nějak jsem se nad tím slitoval. Obraně legend Papis Djiloboji z Chelsea, který přišel, ukázal dresu, už jsem ho v životě neviděl v tom dresu. Mangala, který stál, pokud se nepletu, 45 mega. Mustafi, ne úplně, že by se ten přestup nepovedl, ale spíš v mém očekávání tehdy, po tom mistrovství se tam přišlo, že ho chtěl každý velkoklub, šel asi za, nevím, 35 do Arsenálu a šlo to fakt dolů. Co já si pamatuju zápas s Arsenálem, tak byl úplně marnej. Pravý back Zappa Costa a do brány jsem postavil Mandandu, který přišel do Crystal Palace z Marseille, odchytal 9 zápasů, dostal asi 20 gólů, zranil se a odešel zpátky do Marseille. Ty jo, tam úplně jiný, kámo. Já mám nějaké jména. Já mám asi jen 3 jména, tak já mám jiné. Já mám v bráně Kepu. Já mám taky v bráně Kepu. Ty vole. Za 80 jednoducho, to je neuvěřitelná cena. Neuvěřitelná cenovka. A co vyhrál všechno, ale easy. Co vyhrál Mandy všechno. No, víte jo, ale... Tak, prostě jako Benjamin. Takže za mě teda Kepa. Pravý bek Zappa Costa, stoper Mangala, Maguire a ľavý bek Benjamin Mendy, ktorý stál vyše 50. Mám tohle úplně stejný. Ktorý stál vyše 50 a vieme, ako to dopadlo. Často zranený a teraz ešte ako to skončilo. V strede poľa mám dosa pre mňa zabúdaná Nikolasa Pepeho, ktorý stal 80. Takže mám aj jeho, samozrejme on to ešte možno nejako zvráti, ale neverím tomu. Samozrejme obľúbenec Paja Pogba nemôže chýbať. 110 miliónov, jednoducho to je šialená čiastka za to, čo tam odohral. To jednoducho nie. V strede poľa mám to také, že nabité, ty si tam mal Angela, alebo na kraji niekde. Priznám sa, ja si pamätám na Angela, že on si sa odišiel po roku, ale on tam mal čísla, on tam hral dobre, ale skôr podľa mňa ho dojebal Van Gaal. Ja som Angela vyhodil behom toho, ako sme robili tento podcast. A mám tu napísanú dvojicu Donny a Drinkwater. Okay. Drinkwater hlavne teda, ak sa bavíme o prestupe do Chelsea, to bol úlet. Donny to ešte možno nejako zvráti, takže dávam Drinkwater Pogba. A na krídle mám, možno to nie je úplne typický krídelník, ale Alexis Sanchez, vlastne swap za Mkhitaryana. To nepamätám si, aby tak niekto hral v United zle ako Sanchez. A v útoku mám Torresa samozrejme a ja som tam pridal ešte trošku jedného staršieho útočníka a tým je Ševčenko. Ktorý prestupoval, zlatá lopta, veľké očakávania, overený strelec z talianskej série a jednoducho absolútne vyhoral. Totálne. S tým, akým statusom tam prichádzal, za mňa jednoznačne teda Ševčenko. Sú to podvodníci z tých série a vole, nic nechci už tam. Je to tak. No k těm hrotům, tam je strašne hrotu. Ja som sa práve koukal a to je tolik hrotu, co proste ako... To posralo v Premier League, tam je Haller, tam je Morata, přesně tak, to by šlo jenom z hrotů. No nic, jak jsem říkal, já mám teda Kepa, Zappa Costa, Maguire, Mandela, Mendy stejný. Mám 4-4-2, jako diamant, takže 4-1-2-1-2. Dobrá, FIFA, mám Bakayoka na defensivní mám. Já jsem se snažil tam dávat buď hráče, který už nejsou v Premier League, protože hráči jako Pepe jim pořád jako dávám, Pepe Donny pořád jako to můžou zvrátit, takže já ještě jako není konec. Já taky psal ty, co už jako jsou hotový úplně, no. Proto tady mám Freda. Takže Fred je výjimka. To už to nezvrátí, ty vole. Mám Fred Ndombele teda. Cože? Fred Ndombele šel za 70. Jo, tyhle, to je pravda. Z Lyonu. Na Ndombele jsem rozmýšlel. Dobrý jméno, no. Pak mám na 10 Jolentna. Počkej, ten byl 40 nějak, ne? Ty vole, to bylo na Newcastle, to bylo strašně moc. No, na to, že ještě neměl šejky, to je halus, no.
a na hrotu mám Torrese a Lukakua, protože ten to zvládl dvakrát teda. Ty vole, to je dost drsný teda. Ten zvládl přestoupit do Premier League za 80 plus milionů dvakrát a ani jednou to jako nezvládnout. Kámo, dal 15-12 gólů v United, dvakrát měl 20 gólů, podle mě hrál strašně, ale za United se to úplně nedá hodnotit, podle mě. Jakože by se nepovedl ten přestup. Kámo, šel do Interu prostě po dvou sezonách? No ale ty vole, měl čísla, že jo? Prostě dal 15-12 gólů plus nějaký jinde, jako to podle mě jsou daleko horší útočníci teda. A prvá sezóna byla za ty prachy. Velmi dobrá. A chápe, on šel dohromady za 200 milionů. A to, hlavně kvůli tomu, že to bylo dvakrát prostě. Já jen za to United bych mu to nedal. A tohle už je po druhý, co šel do Premier League a nepovedlo se to. To je hlavně kvůli tomu. Jako, asi za čistě za United bych to nedal. Ale takhle, jak říkám, fakt tam bylo jako hukot adeptů na ten hrot. Ale nikdo to jako nezvládl dvakrát. To je pravda, no. No chudák. Za mě Torres Ševčenko jednoznačně teda, no. Jako Torres určitě, no. To. Ševčenka jsem měl taky jako v shortlistu, ale... No nic. Jako individuálně to Zen Lukaku jako není tak špatný, ale tak... Prostě... No, jako byl drahý, to je jasný, no. A plus... To 200 milionů dvakrát a... Kluby z top 4, větší očekávání. No jasně, no. A tak. To je pravda, dá se s tím souhlasit. Ještě jsem měl do brány Gomese, tyhle. Pamatujete si ho, jak přistoupil do Spurs? A normálně... Mm-hmm. Kolik to bylo? No třeba... Nebo jako já vím, kdo to je, ale kolik to bylo... 10 mega, myslím. Docela dost na golmana právě. A já si pamatuju, tehdy oni koupili nějakýho úplně dětka na trojku, aby ho mohli poslat do hajzlu. On šel někam potom pryč úplně, jako, to bylo strašný, a to byl, já jsem to pak jak chytal v tom Watfordu a on, no, byl hrozný golman. Jako chápu, že tam dali kepu, ale on všechno vyhrál v té Chelsea, chlapci. Já jsem to bral hlavně z toho jako finančního hlediska, proto jsem to chtěl nedával Sancheze. To je jako strašný, který měl vysoký plat, ale ve finále šel jako zadarmo skoro. No nešel, že za jedného hráče v jeho hodnotě. Který jako taky vyhořel v Arsenalu. Takže... No ale na Sancheza byly daleko vyšší tyto požadavky, no, a pokud vím, za Sancheza se ještě i doplácalo. No tak Sancheza nějakých 15 milionů. Jako hvězda první třídy, že jo? Přesně, Mkhitaryan nemal být hvězda první třídy. On šel jako tři nejlepší hráč Premier League, já jako souhlasím absolutně, no, ale... Jako prostě z toho finančního to nebylo zas tak strašný. Já vím, že ten plat byl teda nechutný, já pořád ještě platí United, ne? V Interu něco. Jo. A to už končí smlouva v létě, ne? Jo, končí. No. To jste... No, hodně jsem to bral z toho finančního prostě. Joel Linton, prostě pro Newcastle to bylo 70-80% prostě finančního přestupového rozpočtu to léto, že jo? A teda zná CM-ku drtí, no. No. Tak. No nic, tak to by bylo... Byl to těžší výběr, než vybírat ty nejlepší, teda. ale tak, dobře chlapci, tak to je pro dnešek všechno. Jdeme fandit Atletico Madrid, ať není anglický finále zase. Najdám se tam. Je tak. A představujem si, že je na hrotu Haaland, schválně, jestli by se něco změnilo. Tak se mějte krásně a nepřestávejte sledovat nejlepší ligu na světě. Čau. Čauko. Čau, kluci.